Tak dámy a pánové, já si dovoluji vás přivítat na dnešní besedě Společnosti pro trvalý udržitelný život, která se bude týkat práva životního prostředí a současné situace. Ale než dojdeme k vlastní besedě, tak bych vás tady přesně nalákal ještě na některé jiné věci. Jsou tady nějaké věci méně důležité, nějaké více důležité. 6.11. ve čtvrtek k večeru vlastně je porada různých nevládních organizací k následujícím zasedání Rady vlády pro udržitelný rozvoj, které ty nevládky jsou shromážděné pod platformou udržitelného rozvoje. Pokud by někdo k tomu měl ještě něco zájem říct, může přijít, je to zcela otevřené sezení. 9.11. potom je vlastní zasedání Rady vlády pro udržitelný rozvoj odpoledem v Lichtenštejnském paláci. I tam jsou možný nějaký hosté, omezené míře na to zasedání, dokonce pak se jim tam nedovolí třeba mluvit. Ale to je jiná věc. 29.11. v předvečer vlastně konference OSN ke změně klimatu bude v Praze, podobně jako v mnoha světových městech, probíhat klimatický pochod. Od 14. je to zatím trošku organizace zmatená, ale už se rýsuje. Dám to ještě na web stůže, od 14 hodin by to měli z Rýdlových sadů v 15 hodin na Václavském náměstí. Další beseda stůže bude 1.12. úterý od 16 hodin k nízkým dávkám záření. 15.12. toto datum ještě není úplně jisté, ale mělo by takové předváneční posezení nad encyklikou papeže Františka. Co se to tam rychle, Františka. V 17 hodin bude také oznámeno. A potom bych chtěl upozornit, 17.12. v Lichtenštejnském paláci je po celý den forum pro udržitelný rozvoj, kam se může přihlásit každý do vyčerpání kapacity. Takže přihlášku najdete například na stránkách úřadu vlády a také to dám ještě na stůžbu. Ono to tam je minimálně na stránkách, protože je to minimálně v kalendáři akcí, to najdete i s odkazem na tu přihlášku. Takže to tam je. Takže to je tak. A teďka ještě bych si dovolil upozornit na zajímavou knížku, zvláště pro Pražáky. Naše členka, paní doktorka Kubíková, vydala knížku Neznámá tvář Prahy, příroda a rostlinstvo, Jarmila Kubíková, Jiří Kříž, Lubomír Hrouda, Anna Skalická. A je to dostání minimálně v nakladatelství Akademia na Václavském náměstí. Tak, ještě někdo něco chce? Jestli ne? Jednu drobnost. Ten v Rýdlových sadech bych upřesnil někde u Rýdlových sadky nebo tak, protože jsou dost veliký ty sady. Budu se snažit, ale já jsem asi včera dostal teprve jako oznámení, že je vlastně všechno jinak, takže netuším kdy. Já si myslím, že do 17. je ještě, teda do 29. jsou ještě 3 neděle, to neříte, třeba to bude na Letné. Jako. Budu se snažit to dávat aktuálně na web stůže víc, kdo to nemohu dělat. Tak. Tak tu knížku takhle poslouchat. Jo, paní docentka Kubíková vám tady to jedno vydání takhle nějak dokola posílá, takže... Tak a já předám řeč moderátorovi dnešní besedy, panu Šremerovi. Dobré odpoledne. Tentokrát zde budeme slyšet něco o právu životního prostředí. A budeme se snažit o to, aby to bylo hodně zaměřeno na tu praxi vlastně, jak je to právo v současné době teda aplikováno a dokonce případně i prosazováno. Vidím tu i pár inspektorů České inspekce životního prostředí, takže ty nám jistě přispějí potom taky svými
poznatky k tomu a zrovna tak tady vidím i různé jako právní kapacity pana profesora a podobně. Takže to by bylo právo životního prostředí a aby to bylo vyloženě aktuální, tak pan profesor Moldán dokonce nám řekne na začátek něco velmi aktuálního, co se týče tuším ochrany ovzduší, ale nebudu prozrazovat, on vám to potom řekne za chviličku. Čili já mám tu čest vám vlastně představit zde naše panelisty, v první řadě pana profesora Moldána, nemusím ho asi více představovat jako prvního ministra a tak dále, čili on si to schoval, o čem vám zde chce říct, jako vyloženě super aktuální záležitost. Potom je zde pan doktor Mlčok, který, kdo si pamatujete, byl vlastně tím prvním náměstkem ministra životního prostředí zodpovědným za legislativu, takže on má vlastně velký podíl na tom právu životního prostředí u nás. Potom je zde paní doktorka Jelínková, kterážto dlouhou dobu působila na inspekci, dokonce jako vedoucí právního odboru a sám jsem se s ní tam tehdy setkal jako s takovou zásadovou osobou, která byla právě velmi důležitá i z toho hlediska, že měla jak znalosti, protože jak RNDR, tak JUDR, tak jako po té odborné stránce i po té právní, což je jako velmi důležité. Dále potom paní magistra Kolínská, kterážto působí v zastupitelstvu hlavního města Prahy, působila jako místostarostka Prahy 6, teďko tam byly ty rozbroje určité, takže to nám když tak případně ona objasní, jak to dopadlo. A poslední bude pan doktor Miloš Tuháček, který je advokát, který je zároveň taky náš vlastně stužák, koordinátor naší jihočeské pobočky a taky jeden ze vlastně vedoucí autor knihy Právo životního prostředí, praktický průvodce. Já to tady mám, tu knížku, takže vám ji tady takhle ukážu a nejenom ukážu, ale nechám ji kolovat taky, abyste měli možnost se podívat, kde právě je to psáno takovým čtivějším jazykem i pro neprávníky, protože jak víte, tak s právnickým jazykem jsou trošku problémy pro normální smrtelníky. Takže to je z mé strany asi všechno na začátek a už bych dal slovo našemu prvnímu panelistovi, panu profesoru Moldánovi, ale ty chceš ještě něco? Já, když jsme u těch právníků, tak abychom byli právně jako zcela čistí, beseda je nahrávána a tak, jak je nahrávána, tak ji dáváme na to a pokud souhlasíte, tak také vaše prezentace dáváme k dispozici lidem, kteří jsou tady nemají možnost přijít, tak jenom bych na to upozornil, abyste se nebáli. Vy jste se báli, teda pár. Takže předávám slovo panu profesorovi Moldánovi. Dobrý večer, děkuji za slovo. Především se musím omluvit, protože já mám zrovna tuhletu dobu komisi pro životní prostředí na Praze 6 a musím tam odejít někdy, takže se tady nezdržím až do konce, jenom jak je s zvykem nevlájím různých takových všelijakých představitelů, což já naštěstí nejsem už, ale že prostě přijdou, řeknou svých pár slov a odejdou, tak to mě moc mrzí, ale musím na tu komisi jít, protože jsem to slíbil a zkrátka je tam docela dneska práce. Takže přijměte prosím moji omluvu. Jak jste možná viděli na té pozvánce, tak bych měl něco říkat o národním a mezinárodním právu životního prostředí. Já jsem si to připravil trošku historicky. Chtěl jsem zejména zdůraznit, jak celé to právo mě vlastně vznikalo za dávných dob před nějakými 50 lety, kdy jedním z takových prvních zákonů, který byl světově přijat, byl jeden z prvních a velmi známý, byl americký Clean Air Act z roku 1970. A já jsem
se nějak seznámil trošku zase povrchně, ne nějak do hloubky, ale nicméně s tím, jak to celé vznikalo. A zajímavé bylo, že se toho chtěli také ujmout ekonomové tehdy. A ti ekonomové, kteří prostě dávali k dispozici svoje znalosti ekonomické a hodnocení a tak dále, a byli zcela odmítnuti tehdy. Píše se rok 1970 Spojené státy. A ten důvod, proč byli odmítnuti, byl velmi jednoduchý, že tímto zákonem má být chráněno zdraví amerických občanů. A to je prostě věc, která je zkrátka důležitá a nevyhodnotitelná nějakými penězi, a že tedy jaksi ekonomické hodnocení v tomhle tom by bylo irrelevantní, a takže se to v té době neuplatnilo. Od té doby samozřejmě uplynula velká dlouhá řada let a dneska je situace zcela jiná a všechny ty zákony se přímo tedy na základě jasných a zřetelných pravidel, ať už jsou to zákony národní, nebo ať jde o mezinárodní právo, tak se všechny hodnotí také po stránce ekonomické. U nás například musí být explicitně napsáno, jaká příslušná norma bude mít dopad na státní rozpočet a podobně. Takže ta situace se změnila a já to nechci komentovat, jestli je to dobře nebo špatně, ale prostě je to tak. Takže o tom jsem chtěl povídat, pak jsem chtěl taky povídat o různých souvislostech mezinárodního práva. Chtěl jsem upozornit na to, že to mezinárodní právo v oblasti životního prostředí má, jak známo, takovou tu dvojí podobu. Jednak je to měkké právo, to znamená, to jsou různé ty rezoluce, deklarace, strategické dokumenty a podobně, jednak je to tvrdé právo ve formě úmluv. A víme dobře, že to tvrdé právo funguje, a v oblasti těch environmentálních úmluv bych řekl, že já nevím, jestli možná kolegové právníci mají nějakou přesnou statistiku, ale podle toho, co já o tom vím, tak dochází k ratifikacím poměrně dosti dobře. Neříkám, že snadno, ale poměrně ta ratifikace těch úmluv je ty všechny ty klíčové úmluvy, nebo skoro všechny, s malými výjimkami, jsou celkem univerzálně ratifikovány v rámci celého světa a fungují. Některé, řekl bych, že fungují pravděpodobně lépe, než je určitě průměr těch mezinárodních všelijakých úmluv. Že opravdu se dodržují, některé dokonce mají i určité sankce, které přispívají k jejich dodržování, jako je třeba Montrealský protokol, který vlastně ty země, které nejsou buď členy, ale takových vlastně už snad ani nejsou, a nebo které je nedodržují, tak prostě jsou podrobeni různým trestům. Takže to funguje, ale já jsem chtěl hlavně zdůraznit, že ve skutečnosti podle mého názoru to měkké právo ve formě různých těch, jak říkám, deklarací a souboru principů a podobně v oblasti environmentální a v oblasti udržitelného rozvoje je vlastně důležitější než to právo tvrdé, protože nejenže předznamenává nějaké ty konkrétní potom akty zákonné v té oblasti toho tvrdého práva, ale vlastně stanovuje celý takový přístup k tomu a specifikuje celou řadu věcí, které se opravdu právně zakotvit dá jenom velmi těžko nebo jenom neúplně. Takže si myslím, že to měkké právo je aspoň v té mezinárodní oblasti možná důležitější, než je teda to právo tvrdé,
a možná, že podobně to platí i na národní úrovni, když tady to rozlišení, tak myslím ostré, jsem se s tím nesetkal, že by se měla být o někém králu a podobně, to je spíš v té mezinárodní oblasti. Takže to jsem chtěl říct, to jsem chtěl různě rozvést, to, co jsem teď řekl velmi stručně, ale opravdu se stalo, že mě včera zavolal pan reportér z Mladé fronty jménem Pavlík a donutil mě k tomu, abych něco řekl o zákonu, který se v současné době v Čechách připravuje a který, pokud vím, je v legislativní radě, a to je nový zákon na ochranu vzduší. Je to tak asi. Takže potom prostě jsme si povídali a já jsem teda něco říkal, což teda vyšlo v dnešní Mladé frontě, takže možná jste si toho povšimli. A je to teda jakoby rozhovor, kde prostě se mě ptal, co tomu říkám, že inspektoři budou prostě docházet do soukromých domů a zkrátka honit lidi, že to pějí pet flaškama a tak. Takže jsme si o tom povídali a když to mám shrnout, tak prostě jsme nakonec, a já to říkám, protože bych tím chtěl určitým způsobem vyvolat diskusi, protože si myslím, že ta diskuse by mohla být zajímavá. Ten základ je dosti jednoduchý. Prostě na jedné straně je tady zájem, který je veřejný a který minimálně se týká komunity místní, protože nakonec ty splodiny z těch topenišť místních asi nemají zase až tak daleký dosah, ale pro tu komunitu, samozřejmě pro nějakou obec nebo město, mají význam naprosto zásadní. Všechny ty výzkumy, které máme k dispozici, ať už teda před mnoha lety ze severních Čech nebo v současné době, jak pravděpodobně víte, se velmi intenzivně zkoumá kvalita ovzduší na Ostravsku, kde víme, že je z celé republiky nejhorší. A nakonec je shoda na tom, že ta domácí topeniště v tom hrají, ne-li teda úplně rozhodující roli, tak teda rozhodně jednu z těch lepších rolí, že to znečištění místní je způsobeno, já nevím, když to teď střihnu nějaká procenta, tak řekněme ze 40 až 70%. V těch nejkritičtějších dnech, kdy to vzduší je opravdu znečištěno silně, což je teda teď třeba zrovna, když je doba inverzní a to všechno znečištění sedí jako pod pokličkou, pod tou inverzní mohutnou, inverzní vrstvou, kudy absolutně nemůže proniknout nic. Takže je jasné, že ta domácí topeniště jsou naprosto důležitá a že potom záleží v podstatě na jednotlivých individuálních prostě komínech, jak hodně znečistí ovzduší v celé třeba obci nebo v městě. A to je jeden aspekt a druhý aspekt zcela jasný a nepochybný je tedy ochrana soukromí a že každý samozřejmě má právo na to, aby si zavřel dveře svého domu a nikoho tam nepouštěl, protože je to zkrátka jeho soukromý prostor, jeho soukromý majetek. Tak tady jistě máme celou řadu pohledů na to. Já jsem nakonec sice v tom článku nejdřív citoval, že jsem sice konzervativně založen a že nepochybně konzervativní strany budou asi neprojeví veliké nadšení nad tím, že bude někdo chodit na kontrolu soukromých topenišť. A tady jsem si zrovna všimnul, že hned pod tím rozhovorem je titulek ODS, dvojtečka, je to útok na svobodu. Jak si ta reakce, já jsem ji zcela zřetelně očekával a dostavila se aspoň v těch novinách bezprostředně. Takže to je samozřejmě tenhle ten aspekt, ale já jsem nakonec dospěl k závěru, že něco takového je nutné, že prostě
se nedá nic dělat, ale že prostě, jak zní známá mantra, svoboda jednotlivce končí tam, kde je ovlivněna svoboda druhých. A že tedy potom posoudit, co je důležitější, že tady prostě stojí proti sobě dva základní principy a že takových případů známe samozřejmě mnoho a že potom je velmi těžké jak si rozhodnout. A já jsem se nakonec teda přiklonil k tomu, že ta svoboda druhých a to ovzduší v tom daném místě, v té dané obci nebo v té komunitě, že je vlastně veřejným statkem a že ten veřejný statek je třeba nějakým způsobem chránit a regulovat a že i kdyby to bylo za cenu toho, že zkrátka se naruší něčí soukromí, takže je to potřeba udělat a že je ovšem nutno to tedy dělat citlivě, rozumně. Já jsem tam zdůraznil, že u mém soudu by v tomhletom měla hrát hlavní roli právě ta místní komunita. To znamená to, ta obec, to zastupitelstvo nebo podobně. A že si ti by měli o těchto věcech hlavně tedy rozhodovat a posoudit, do jaké míry zkrátka budou ctít to soukromí svých spoluobčanů nebo do jaké míry budou do toho zasahovat. Takže to jsem tam nějak tenhle rozpor jsem se přiklonil nakonec teda k tomu, že to duší je zkrátka přeci jenom důležitější ochránit, pokud je opravdu vážně ohrožen. Takže to je asi vše, co jsem chtěl na úvod říct a doufám, že to vyvolá nějakou diskusi. Takže děkuji panu profesorovi, jinak jako jenom pro historickou paměť. Byla snaha toto dostat už do toho prvního moderního zákonu na ochranu ovzduší v roce 1991, ale tehdy právě z hlediska té posvátné krávy soukromého vlastnictví se to tehdy nepodařilo, protože ty budoucí ODS-káři tehdy byly silnější. To jen tak jako na doplnění. A teďko bych teda poprosil Sváku Mlčocha, jestli by nám neřekl teda ty koncepčně aktuální problémy legislativy životního prostředí, jak nazval svůj příspěvek. Dobré pozdní odpoledne všem. Já jsem velice rád, že máme tu příležitost se tomu tématu věnovat. A dřív, než se pustím do toho, co oznámil Pavel Schrömer, tak bych rád navázal na Bedřicha, protože to jako tu diskuzi, po které volal, už můžeme si v některých souvislostech ukázat. Já bych chtěl jenom připomenout, jo, že vlastně je docela kuriozní, že v roce 1967 v této zemi, tehdejším tedy Československu, byl přijat zákon na ochranu ovzduší, o kterém se docela málo ví, a který byl samozřejmě velice dobový. Jo. V roce 1967 se v něm řešily v podstatě tři věci. Jediná regulace jaksi vypouštěných spalin byla výškou komína, čili kdo měl vyšší komín, říkalo jsem taky komínový zákon, kdo měl vyšší komín, mohl vypouštět prostě více spalin. Ono to jistou logiku samozřejmě mělo, protože ten rozptyl z těch vysokých komínů byl, co se týče aspoň lidského zdraví a dýchacích zón, jako méně závažný, ovšem zase odnášely to lesy, ale prostě to tam bylo. Pak tam byla podstatná část, asi nejdůležitější, věnovaná problému zahoření uhelných skládek, nebo prostě těch, co se, té hlušiny, prostě těch alt uhelných. Tam se permanentně řešila tato otázka a pak tam byla ještě jedna věc a ta se do jisté míry udržela a to je prostě poplatky. Poplatky za znečišťování ovzduší, které byly zavedeny v tom roce 67. Tak to je jenom taková jako historická připomínka, samozřejmě legislativa moderní po tom roce 90 je sice úplně jiná než ta předchozí, ještě by se mohli vzpomnět starý zákon o ochraně přírody a krajiny z poloviny 50. let, respektive o ochraně přírody jenom a nemá asi příliš významu se do těchto období vracet, ale
ale asi to tady patří. Ale ta aktualita, o které mluvil Bedřich, já jsem na ní chtěl zavázat, ta je velice dobrá. Skutečně já jsem si ji sám vytipoval jako jednu z těch aktualit, o kterých chci dneska hovořit, a jenom k tomu poznamenám, protože on to podstatné už uvedl z té věcné stránky, že v zákoně na ochranu vzduší se má novelizovat a jeho znění prošlo i legislativní radou, je to na úřadu vlády, teďka vlastně jako už vládní návrh, paragraf 17 a odstavec 2, který opravdu jako tu kontrolu těch takzvaných malých zdrojů znečišťování, čili rodinných domků, rekreačních objektů a bytů, kde je podezření, že tedy došlo k porušení povinností na ochranu ovzduší, lze při opakovaném tedy porušení dokonce do tohoto bytu, jaksi, nebo do tohoto objektu vstoupit za účelem té kontroly. Takže má to už výraz tedy v tom jednom odstavci toho normativního textu. Jinak s Bedřichem ale i souhlasím v té věci, že do budoucna budou mít i v té národní sféře zřejmě podstatně větší význam než dosud měli a kežby, tak je to zároveň i přání, jsou tam spíš nějaké popelky, spíš teda ty takzvané teda měkké nástroje, čili dobrovolné dohody nebo vůbec dohody, kterými se jde často prostě třeba i nad rámec zákonů, anebo se doplňují ty závazky těch stran prostě jaksi z předstihu teda směrem, který se ukazuje jako příznivý. Snad se k tomu taky schyluje i v naší domácí legislativě. Ta bohužel ale trpí četnými neduhy, takže já jsem se chtěl v té první části kratičce zaměřit na to, jaké ty neduhy, a protože času je málo, tak musím být teda převážně kritický, protože slova na chválu, když tak si najdete sami, pokud vám něco vyhovuje, ale ta kritika je ve vztahu prostě k české legislativě, jakožto k systému, který trpí několika zásadními neduhy, jež se neprojevují jenom do toho životního prostředí. A hovořím tedy jako z určité praxe, řekněme, v té legislativní radě s 8 let působení a předchozí referentské až té i vyšší teda odpovědnosti za tu legislativu. Takže chci jenom říct to, že mě nejvíc trápí, že ta legislativa česká, environmentální, ale i obecně legislativa, trpí v podstatě jako takým nedostatkem koordinace a mnoha bolestí, které z toho pramení. On na začátku je to slovo rezortismus, že jo? Tak prostě zdánlivě logická věc, tedy aby předkládali jaksi vládní předlohy těch zákonných úprav a nebo vůbec předpisů, aby předkládali jako rezorty, vede ovšem k tomu, že ty předpisy jsou konstruovány jaksi v poměrně úzkém záběru v té takzvané rezortní odpovědnosti. Bohužel je to prohloubeno ještě tím, že neexistuje příliš velká koordinace mezi vládní legislativou a parlamentní legislativou, zejména mezi sněmovní legislativou a tedy úřadem vlády. Což vyvolává prostě ten problém, který dříve v minulosti nemusel být až tak ostrý, totiž nemusel být ostrý v té situaci, kdy existovaly návrhy zásadu zákona, které se projednávaly v parlamentu dříve než zákon samý. Samozřejmě, že to bylo často formální a já to nechci jako oživovat jako princip, ale prostě byla praxe kdysi, že nejdřív, než se pustilo paragrafované znění vůbec, než se dostalo do toho zákona, tak ten parlament mohl zasávat jakoby do toho zadání. Já netvrdím, že to nedělá dneska vůbec, jo. Ale nemá na to prostě regulérní systémový nástroj, čili například věcný záměr zákona v zásadě projednává jenom vláda. Zase netvrdím, že se tohle tam nedostane na nějaký gesční výbor, zřejmě taková věc k eventuálním připomínkám, ale tak, aby prostě existovalo závazné usnesení parlamentu nebo alespoň toho gesčního výboru, co si přeje on, tak to tam chybí. Nemáme institut parlamentního tajemníka, který by působil prostě v příslušných rezortech, což by měl být ve skutečnosti někdo z poslanecké sněmovny, tedy který by hrál tu roli toho pravidelného a znovu opakuji systémového koordinátora té legislativy ve vztahu k tomu příslušnému rezortu, pravděpodobně v našem případě tedy z výboru pro životní prostředí.
Řada zemí prostě ten institut parlamentního tajemníka prostě má vedle státního tajemníka, že, který řídí ten úřad, a kterého jsme se po 20 a několika letech tedy domohli také jako, jako řada sousedních zemí, který od nedávna, že v rámci služebního zákona, tak ale prostě chybí ten institut toho parlamentního tajemníka, který by jaksi více a už se spolupracoval s tím rezortem. Dalším podstatným neduhem je, že máme přezákonováno, a to nejenom jaksi co do počtu, množství těch zákonů teda, tak samozřejmě i do fragmentace zákonních úprav. Jo. To je naše velká jaksi nevýhoda a vyznačuje se dvěmi neduhy. Jeden ten, že se všechno chce u nás řešit na úrovni toho zákona, což plyne na první pohled, a taky jak kdy, z té ústavní premisy, že veškeré povinnosti, což je logické, že jo, lze ukládat toliko na základě zákona, ale kde to má ty své meze v tom právu životním prostředí prostě. Je to už stanovování limitů, někdy ano, někdy ne, vidíme obojí praxi, někdy jsou limity přílohou zákona a řeší se tam obrovské problémy, jindy prostě jsou součástí vládních nařízení a vyhlášek a vůbec nikoho to nezajímá. A prostě parlament je to jakoby jedno a z toho si vymíní najednou nějakou věc relativně podrobnou, jo, a cpe to všechno do zákona. Takže tam vidíme obrovský problém prostě jako takové nevyváženosti, co má být obsahem zákona a podzákonných norem. A bohužel nám chybí to, co třeba v sousedním Německu se jmenuje vládní nařízení se silou zákona, což se svého času pokoušel prosadit dnešní předseda ústavního soudu Rychetský, což mělo do jisté míry logiku v té době, kdy to prosazoval, aby se rychleji prostě probírali ty věci toho evropského práva a že by to pomohlo nejenom adaptaci. Tam to je tak jednoduché, že prostě napíše se vládní nařízení a parlament ho buď jako celek odmítne, nebo jako celek schválí v jednom čtení, nevedou se žádné trojčtení, není to prostě stejná procedura a vyřeší se ten problém, který prostě eventuálně vede ten parlament k tomu, aby zasahoval jinak až příliš mnoho do těch zákonů, až příliš mnoho si přál prostě ty zákonné úpravy. No, co se týče připomínkového řízení v parlamentu a hlavně těch pozměňovacích návrhů, to je stará bolest. Prostě u nás platí pravidlo, že každý poslanec může změnit jakýkoliv vládní návrh, pokud získá k tomu teda příslušnou hromadu těch poslanců, a proto se přes pozměňovací návrhy tedy děje to, co se děje, často zmatek, ani ne tak zlá vůle a samozřejmě manipulace a trošku toho lobismu, někdy jako vysloveně hodně toho lobismu a tak dále, ale zase, jak si zaběhnuté německé pořádky nás ujistí o tom, že existuje prostě metoda minimálně u podstatné části předloh, které předloží vláda, že vláda má tu šanci prostě říct ne tomu návrhu i s tím rizikem, že ten prostě předpis neprojde jako celek. To si musí ona uvážit. Ale když vezmete v potaz, že třeba se objeví na jeden zákon 200 pozměňovacích návrhů, no tak to se z vládního návrhu dělá protivládní návrh přinejmenším tím množstvím. Tak to je taky docela věc, která by a ještě je tam jedna možná regulace, například, já nic neříkám, že si musíme okopírovat, ale zamyslet se nad tím, jo, že ty pozměňovací návrhy buď předkládají jako celek jednotlivé frakce, nebo alespoň 10 poslanců, protože ty největší problémy se tvoří často návrhem jednotlivého poslance ve třetím čtení, jo, to je, nebo ve druhém čtení, těsně před tím úplným schvalováním. Takže to je taky jako ta koncepční bolest. Těm aktuálním problémům jenom velmi stručně. Na stole leží několik těch předpisů, navázal jsem na Bedřicha v tom zákoně na ochranu ovzduší. Připomínám tedy, že leží na vlastně už na půdě parlamentu novela 114. ohledně koncepce národních parků. Je to zajímavá novela, jsem připraven reagovat na některé třeba i podněty tady z publika, jenom chci říct, že je tam několik zásadních změn a ta nejzásadnější v bezpečnosti se dá vyjádřit, takže upouští se od jednotných prvních, druhých a třetích zón, jak je známe, a zavádí se systém dvouzónový teda,
jednak jako zóny klidu, čili to znamená zóny pro omezení vstupu, jedna kategorie, a druhá kategorie zóny managementové, to je prostě pro ten způsob toho hospodaření, jak už zasahování nebo bezzásahové. Ty zóny jsou sice čtyři, ale nejsou číslovány. Myslím si, že něco na tomto přístupu může být rozumného, něco asi bude problém. Nelíbí se mi, jak jsou koncipovány bližší podmínky ochrany národních parků, protože to je celkem vyprázdněná množina, zbytečně v tom nevyužilo se ke zjednodušení tedy jaksi té legislativy v ochraně přírody v této věci, možnosti udělat jednotné podmínky pro ty národní parky bez dělení na základní a bližší prostě obsahově to vůbec nesedí. Pak chci upozornit na to, že se připravuje věcný návrh zákona o odpadech, a to je docela jako velké téma, protože tam je mnoho problémů, okolo toho bude hodně boje, si myslím, ale je to naštěstí jenom v té věcné, návrh věcného záměru teda. A tam se nám nově objevují instituty, které jsme dosud neznali, například institut obchodování s odpady, anebo institut zprostředkování odpadů. Vyvolává to ve mně takové smíšené pocity, co se vlastně touto regulací, zase se o tom můžu zmínit potom později, ale v tom úvodním slově jenom naznačuji, že to je věc, které bychom jako stužáci, že měli věnovat tedy pozornost a zajímat se o tu záležitost toho zákona o odpadech. Poslední poznámka k aktuálním věcem na stole je tedy vlastně novela zákona o ochraně zemědělské půdy, která, pokud se ale nemýlím, není z vládní dílny. Myslím si, že je spíš z dílny poslanecké sněmovny a tam se právě řeší jaksi rozšíření okruhu těch výjimek z placení odvodů za odnětí zemědělského půdního fondu. Nedávno velmi zajímavé reportáže těmi požadavky, aby se neplatila za závod zemědělské půdy v případě výstavby rodinných domků. Jo, tak nejde jenom o tyto domky, jde o vůbec rozšíření vlastně tohoto institutu, kdy se nebudou platit ty odvody. A tím prozatím skončím, kdybyste měli nějaké dotazy, tak k té diskuzi. Takže já děkuji za to seznámení takto letem světem. Samozřejmě se to v tom úvodním nedá všechno stihnout, ale bude potom možnost jako diskuze, co vás bude zajímat, tak se budete moc samozřejmě na to ptát a bude se moc k tomu diskutovat. A teďko bychom přešli trošku dále zase, a to je ta otázka prosazování práva, vůbec otázka jako té státní správy v oblasti životního prostředí, a to bych poprosil doktorku Jelínkovou, aby nám sdělila, jak to vidí. No, můžeš chodit. Ty jsi zvyklá přednášet. Děkuji moc Pavlovi Šerbrovi za slovo. Pane doktore, myslíte, že se ta jednoduchá prezentace podaří spustit? Tak já jsem, na rozdíl od pánů, jejichž renomé dovoluje, aby neměli vizuální prezentaci, si krátkou prezentaci připravila. Pravda, velmi z hlediska grafického jednoduchou. Už se spouští. Tak. Budu se samozřejmě také snažit, jestli může ten, kdo mi to bude posunout to na ten první obrázek, také říct něco o nějakých legislativních aktualitách, třeba drobnějších návrzích na změny právní úpravy a vůbec o tom, což je také jedna z rolí státní správy životního prostředí, jak poskytuje tu zpětnou vazbu pro tvorbu práva. Upozorňuje na to, že jsou v platné právní úpravě mezery, nedostatky, není dobře vymahatelná a podobně. Ale těžiště toho, co chci říkat, je samozřejmě v oblasti aplikace práva, protože to je hlavní úloha těch orgánů životního prostředí v terénu, už tady nemyslím tu ústřední úroveň, tedy rozhodovat v konkrétních případech podle práva, vydávat ta nejrůznější environmentální povolení, souhlasy, závazná stanoviska vyjádření, ať se ten akt jmenuje jakkoliv. No a samozřejmě součástí je také kontrola plnění povinností uložených těmi právními předpisy a rozhodnutími vydanými na jejich základě.
a vyvozování právních následků z toho, když povinnosti plněny nejsou, tedy ukládání pokut, opatření k nápravě různých rozhodnutí o omezených zastavených zákazech činnosti a tak dále. Tak, nejprve teda pár příkladů, kdy státní správa životního prostředí přispěla ke změnám právní úpravy. Jeden zdánlivě drobný, ale protože předpokládám většina z nás, jsme zde i přesvědčením ochránci přírody, tak jsme to tenkrát sledovali velmi citlivě i jako občané. Když v nové prováděcí vyhlášce o ochraně dřevin povolování kácení bylo pod vlivem ideovým zakotveno, že ke kácení třeba staleté lípy v zahradě, ta, která byla definována tou stupidnou definicí, bez vazby na katastr nemovitostí není potřeba povolení ke kácení. To byla tedy ta teze. Nechci odpovědní, soukromí vlastníci dělají s dřevinami na svých zahradách, co chtějí, budou se chovat slušně. Praxe orgánů ochrany přírody, ať už těch povolujících, čili rozhodujících o žádostech o povolení kácení, které jsou v té první linii a poskytují konzultace, třeba vlastníku dřeviny, když se přijde zeptat, zda potřebuje povolení ke kácení nebo ne. I praxe samozřejmě České inspekce životního prostředí jako orgánu dozorového, tak od počátku upozorňovala na to, že to opravdu je maximálně problematická právní úprava. Nejenom z toho hlediska, že si myslíme, že je špatně, aby orgány ochrany přírody nemohly regulovat kácení významných dřevin v zahradách, ale i protože samozřejmě, já si pamatuju, jak tady, omlouvám se za tu odbočku, jak tady před časem řekl pan Špidla, citát nějaký úžasný, že pravda se prosazuje, lstí. Nejsem na rozdíl o něj humanitního vzdělání, takže úplně přesně nevím, kde to řekl, ale hrozně, kdo, z čeho je to citát, ale hrozně se mi to líbilo. Tak je potřeba, když chceme něco podpořit, protože víme, že většinová společnost stále asi není moc nakloněná ochraně životního prostředí, používat ty různé právní argumenty a podobně. Takže jsme upozorňovali na to, že právní úprava má být jasná, vyložitelná a tady naopak ta svébytná definice zahrady, že je to pozemek rodinného bytového domu, stavebně oplocený, nepřístupný veřejnosti. Naopak každý znak prakticky vybízel k diskusi a byl sporný. No a k také právně nepřijatelné situaci diskriminace vlastníků, proč vlastník rekreačního objektu ke skácení stromu úplně stejných parametrů a tedy stejného významu potřeboval tehdy povolení ke kácení a vlastník rodinného domu nikoli. Samozřejmě ten hlavní argument byl, že vyhláška je v rozporu se zákonem, který zmocňuje ministerstvo stanovit velikost, případně jinou charakteristiku dřevin, které je možné kácet bez povolení. A to, že dřevina roste na stavebně oploceném pozemku bytového domu nebo rodinného domu, není charakteristika dřeviny, neodráží její ekologickou společenskou hodnotu a tedy nemělo by na tom záležet, zda je potřeba povolení nebo ne. No a můžeme se domnívat, že všechny tyhle ty argumenty, ta zpětná vazba ze správní praxe přispěla k tomu, že s účinností od 1. listopadu loňského roku došlo k novele vyhlášky a dneska teda už víme, že není možné volně kácet staleté lípy v zahradách, takže ta možnost kácet bez povolení se týká jen ovocných dřevin, a to na pozemcích a teď několik druhů pozemků podle katastru nemovitostí. Tak to je příklad, kdy poměrně rychle, protože vyhláška 182/2013 nabyla účinnosti 15. července 2013 a ta její novela 1. listopadu 2014. Příklad toho, kdy státní správa životního prostředí upozorňuje
na obtížně aplikovatelná, no prakticky nerealizovatelná ustanovení a zatím se s tím nic neděje. Je, dám jeden drobný příklad, v různých zákonech se objevují formulace, že když hrozí nebezpečí životnímu prostředí a ten původce neplní povinnosti mu uložené, ať už správně rozhodnutí výzvami, tak má orgán zasáhnout, ať už tím orgánem je vodoprávní úřad Česká inspekce životního prostředí, a zabezpečit ta nezbytná opatření na náklady původce. V reálu se to neděje, orgány hledají, jak se vymluvit, protože prostě není řešeno, jak mají získat, nemají na to ty finanční prostředky, i kdyby je potom skutečně mohli z toho původce, z toho odpojeného subjektu vymoci, což ale často také nemůžou ani zpětně, protože subjekt nic oficiálně nemá, je někde v insolvenci a podobně. Jiným příkladem, kde státní správa životního prostředí dlouhodobě upozorňuje na nedostatky právní úpravy, je oblast, která je mi samozřejmě nejbližší, neboť jsem 14 let působila na orgánu dozorovém a logicky tedy sankčním České inspekci životního prostředí. Řada nedostatků v oblasti správního trestání, což není jenom o nějakých právních finesách, ale je to i o tom, že unikají postihu třeba právní nástupci právnických osob, přičemž fakticky z hlediska materiálního i personálního, pokud jde o ty fyzické osoby v nich či ne, jsou to totožné subjekty, ale ne tedy de jure totožné. Nebo kolik právních sporů je kolem určování deliktního odpovědného subjektu, taková ta známá teze, zda je pravda, že postihovat se třeba podle zákona o ochraně přírody a krajiny jen toho, kdo drží pilu, jen toho, kdo to protiprávní jednání fakticky provedl, toho zhotovitele, a nikoli toho, kdo je pravou příčinou a morálně odpovědný zadavatele takového díla. Já teď nechci říkat, jak to judikatura řeší, že to za určitých okolností třeba připouští, ale zdá se právě tahleta situace leckdy právnímu laikovi jako velmi nežádoucí, aby byl, což většinově je, za to protiprávní jednání postihován ten méně odpovědný z hlediska příčinné souvislosti, ten poslední článek, ten zhotovitel. Tak tady řešením by v zásadě pro celé správní trestání, nejenom v oblasti životního prostředí, měl být kodex správního trestání, tedy nový komplexní zákon o odpovědnosti za přestupky a řízení o nich, přičemž pod ten pojem přestupku se bude zahrnován i správní delikt právnické osoby a fyzické osoby podnikající. Takže to pro nás všechny, kteří se zabýváme postihem jak tedy těch současných přestupků fyzických osob nepodnikajících, tak právnických osob a fyzických podnikajících, je dlouho očekávaná norma, to bych mohla mluvit o velmi staré historii, už někdy od roku 2003, tak nyní je vládní návrh tohoto zákona v poslanecké sněmovně a účinnost se navrhuje od 1. července 2017. Další příklad, jak se ta aplikace práva prolíná s jeho tvorbou, je zdánlivě drobný, ale novela paragrafu 66 zákona o ochraně přírody a krajiny, omezení a zákaz činnosti, k níž už došlo poslaneckou iniciativou, tehdy ke stavebnímu zákonu, tak ta pro zasvěcené byla velmi kontroverzní. Paragraf 66 za ta léta, kdy byl sice opatrně, ale přeci jen občas používán, zejména Českou inspekcí životního prostředí, k omezení nebo zákazu činnosti, která by mohla způsobit nedovolenou změnu obecně nebo zvláště chráněných částí přírody. A to je nakonec to nejdůležitější, ještě důležitější, než postihovat protiprávní jednání, tak zabránit nějakému
obvykle bezprostředně hrozícímu protiprávnímu jednání, tak proti tomuto silnému nástroji bezprostřední prevence újmy na chráněných částech přírody a krajiny byly útoky během řady let, no a nakonec to vyústilo k tomu, co jsem zmiňovala, že s účinností od 1. ledna 2013 bylo vloženo do paragrafu 66 nové ustanovení, nový odstavec 2, že tedy omezit nebo zakázat tu činnost nelze v případě již vydaného platného pravomocného rozhodnutí. To samo o sobě je úžasný legislativní paskvil. Jo, je, aha, tak já budu už zpět rychleji, omlouvám se a děkuju za upozornění. Co bylo cílem? Cílem bylo, aby když získá investor třeba opravdu zjevně protiprávním postupem i na úrovni korupčního jednání domluvy se stavebním úřadem, stavebním povolení, tak přestože ta stavba se má realizovat, já nevím, biotopu zvláště chráněných druhů a ta výjimka orgánu ochrany přírody není, aby už nemohl orgán ochrany přírody tu činnost zastavit. My jsme o tom tady s panem doktorem Vlčochem napsali článek do správního práva a i výkladová komise ministra životního prostředí se přiklonila k tomu, že to takhle tedy vykládat nejde. Čili nestačí, že k činnosti je pravomocné stavební povolení, pokud nejsou ty potřebné akty podle zákona o ochraně přírody a krajiny, tak právní řád je celý a z tohoto pohledu to jednání je nelegální. Protože musím spěchat, tak prosím, pane doktore, rychle, ale tohle si ještě dovolím říct. Příklad, kdy zřejmě dojde, nebo jsou tyto návrhy, ke změně právní úpravy v neprospěch té právní ochrany přírody, dřevin v tomto případě. A vlastně je to proto, že určitý subjekt začal stabilní výklad platné právní úpravy zpochybňovat, začal se chovat protiprávně a na té své anarchii vydělá. Možná někteří sledujete zhruba dva roky příběh kácení dřevin u železničních drah, přestože dosud říká zákon o ochraně přírody a krajiny, že je ke kácení dřevin u železničních drah potřebné povolení orgánu ochrany přírody, tak správa železniční dopravní cesty už roka tři čtvrtě, řekněme takto, většinově nepostupuje a v současné době je shoda ministerstva dopravy a ministerstva životního prostředí na novele zákona o drhách a zákona o ochraně přírody a krajiny tím, že by se to vlastně by zase uvolnilo a nebylo by jakási třeba povolení, ale pouhé předchozí oznámení a ještě s posíleným postavením drážního správního úřadu. No, tak a teď tedy od nějakých zpětných vazeb a souvislosti té aplikace práva životního prostředí s jeho tvorbou, změnami, s legislativou s tou aplikací úzce souvisí. Samozřejmě ten výklad práva životního prostředí by měl být maximálně sjednocený a to je jedna z bolestí, to se tady neobávám nijak říci, že 9 odborů výkonu státní správy ministerstva životního prostředí nefiguruje jako jedno ministerstvo životního prostředí, když rozhoduje o odvolání proti rozhodnutím inspekce, agentury ochrany přírody a krajiny, krajských úřadů. Je to prostě chronická bolest, nějaké regionální právo. Ke kvalitní aplikaci práva samozřejmě přispívají různé metodické pomůcky, výklady, doporučení ministerstva, ale také by měly být uváděny v život. Pavel mě tady zaklíná, že musím strašně spěchat, tak já strašně spěchám. Ty problémy při aplikaci práva životního prostředí samozřejmě souvisí s tím, co třeba už v příspěvku předřečníku nějakým způsobem zaznělo, bylo tady slovo o resortismu, čili jednak otázka nepřehledné vůbec té dělby kompetencí,
ne vždycky vhodného nastavení, chronická záležitost povolování kácení dřevin jedničkovými obecními úřady, to je dlouhodobě předmětem kritiky. A teď přichází k tomu finále. Kvůli čemu jsem vlastně říkala, nebo záleží mi na tom daleko víc, než na nějakých těch rádoby právně učených poznámkách. Tak značná kompetenční složitost, zjištěnost, vidím, že tam ještě to finále není, přispívá k přehazování podnětů, zbavování se odpovědnosti, prostor, že jo, nerozhodnout, úřední alibismus, nesprávná loajalita. Další věc, právně zajímavá, ale protože mě Pavel Schreber velice uhání, to jsou samozřejmě ty vlivy na výkon státní správy v přenesené působnosti ze strany těch územních samosprávných celků, zaměstnavatelů, těch úředníků. To je věc, jimž se zabýval jak poradní sbor ministra, tak i správní úřad v případě té dvojjedinosti, tak rozšířený senát Nejvyššího správního soudu, jestli pane doktore půjdete dál, můžu? Kdy to zůstalo tak nějak na půli cesty, čili revoluce v naší veřejné správě se nekoná. Bylo konstatováno, že úředníci územního samosprávného celku nejsou bez dalšího vyloučeni pro systémovou podjatost zřízení, kde třeba účastníkem, žadatelem je územní samosprávný celek, prostě jde tam i o jeho zájmy. Ale že je tady značné riziko systémové podjatosti a tohle je to mé finále, které tady chci říct jako asi docela trpké zkušenosti z té státní správy životního prostředí, ale stojím za nimi, že to tak je. Není korelace mezi důsledností hájení veřejného zájmu ochrany životního prostředí podle zákonu a řekněme úspěšností úředníka, tím nemyslím je finanční, ale je nějakým morálním respektem a vůbec tím, že může ve své práci pokračovat. Leckdy naopak je to logické a zrovna na České inspekci životního prostředí v nedávném období ji museli opustit podle mého názoru naši nejlepší pracovníci, jako třeba tamhle vzadu sedící ředitelka dlouholetá oblastního inspektorátu v Ústí. A čím se stala výraznou? No tím, že důsledně hájila zájmy životního prostředí. Veřejný zájem se sám právně nebrání, nestěžuje si u nadřízených, nehrozí žalobami. Proto je z principu snaží pro orgány životního prostředí i jiné vyhovět žadateli nebo vydat nějaké takové obojaké alibistické stanovisko typu záměr je přípustný za podmínek a teď tam napsat podmínky, buď přímo nesplnitelné, nebo obtížně splnitelné. Další problém, spolky, občanská sdružení nejsou většinou úředníků chápána jako partneři v ochraně životního prostředí, ale jako potížisté, a to je ještě mírný výraz, jsou tady přítomni třeba zástupci spolků s rozsáhlými zkušenostmi, s účastí spolků v řízeních, ať už po povolení kácení dřevin před stavebními úřady. A ten přístup bohužel letkdy takový je. Jsou, myslím s tím i poslední poznámka, tuším, snaží je být přísný na malé hráče, řešit nevýznamné kauzy, postihovat třeba i velmi přísně drobné administrativní nedostatky. Což zase z té druhé strany vyvolává celkem oprávněný nepříznivý dojem, že někdy se ta státní správa životního prostředí vyžívá v maličkostech a neměří rovným metrem a tak dále. Tak, kolegové už mě berou slovo, tak se omlouvám. Mě světlo, světlo. Takže... Kolegové ti vzali i světlost své prezentace, to se omlouvám, ale skutečně se rozohnila, samozřejmě počkej, se jednalo Pavel, o
tvá zamilovaná témata ochrany přírody, dřevin a podobně, ale bohužel jak si čas kvapí a my potřebujeme taky potom dát jako plénu možnost, takže se omlouvám. A teďko bychom přešli k té další záležitosti, která je velmi důležitá, a to jsou vlastně ty místní samosprávy. A poprosil bych paní magistru Petru Kolínskou, aby nám teda řekla, jak to vypadá s aplikací práva životního prostředí ty činnosti obecní samosprávy. Tak dobrý podvečer, ještě jednou moje jméno Petra Kolínská, děkuji moc za pozvání. Co se týče těch mých funkcí, tak ještě stále jsem tady místo starostkou Prahy 6, ale poločas rozpadu tíká neúprosně 27. listopadu bychom měli být odvoláni ze svých funkcí na Praze 6. Tak, tak co jsem za ten rok v exekutivní funkci zjistila, jak funguje. Já navážu na to, co tady říkala paní Jelínková, s tím mícháním se samosprávy do státní správy. Je tomu tak, myslím si, že zejména proto, že samospráva, když se podíváte do zákonu, má buď žádné nebo zcela minimální kompetence zasahovat do těch věcí podle práva. Myslím, že do nebe volajícím případem je územní řízení, respektive příprava staveb na území obce, kdy samospráva se vlastně podle formálních pravidel má možnost těm projektům vyjádřit buď v rámci EI, tam, kde EIA neběží, tak až územní řízení. To je strašně pozdě, když investor přinese projekt v deskách se zpracovanou žádostí, žádost nějakého developera, a vlastně zjistíte, že si ani nemůžete odnést kopii toho návrhu, protože ten zkrátka patří developerovi a není jaksi právní síla, která by ho přiměla k tomu, aby vám ty podklady vydal. Takže můj podnět nebo prosba k legislativcům je, aby tuhle asymetrii nějakým způsobem změnili a aby jsme vlastně si přestali hrát na to, že ten úředník, který sedí na té radnici, neformálně tu samosprávu vlastně musí poslouchat a zároveň není žádný způsob odpovědný a ve výsledku má větší moc než právě samospráva. Když jste opoziční zastupitel, tak je to ještě pikantnější, tam, aby se člověk mohl vyjadřovat některým tím věcem, tak si vlastně musí založit občanské sdružení, protože jako zastupitel nebo jako zastupitelský klub se těm informacím jinak nedostane. Tak a pak jsem vaši pozornost chtěla nasměrovat k zákonu o majetku státu, 219/2000, který říká, za jakých podmínek a pravidel může stát prodávat svůj majetek. My jsme na Praze 6 se potkali ve dvou, myslím, že celopražský, možná i celostátně známých případech s tím, kdy nám před nosem stát nebo státní podnik prodával obrovské a cenné kusy zeleně, konkrétně rekreační areál Džbán a poměrně velké pozemky v Tiché Šárce. Ta historie těch prodejů spočívá v tom, že pozemky v Tiché Šárce patřily státu, staral se o něj úřad pro zastupování státu ve věcech majetkových, a ačkoliv zákon umožňuje předat tyto pozemky ve veřejném zájmu té samosprávě, tak je na úvaze toho úřadu, respektive ministerstva financí, jestli to udělá. A když se rozhodne, že to neudělá, tak to prodává ve veřejné dražbě. My jsme si s tím úřadem dopisovali. Úřad nám napsal, že jeho veřejný zájem je získat co nejvíc peněz a naplnit státní pokladu a že se do té dražby můžeme přihlásit. Pominuli absurditu toho, že samospráva nebo obec nemá co soutěžit na trhu se soukromníkem, když se prodává cená zeleň, tak to ale technicky nejde. Protože podle zákona o obcích a o hlavním městě Praze, když si chcete koupit pozemek, tak musíte mít souhlas zastupitelstva. Zastupitelstvo je veřejné,
To znamená, kdokoliv se tu cenu dozví dřív, než bude ta veřejná dražba, stačí přehodit o korunu a ten účel je zmařen. Takže my jsme, tato zkušenost není jediná, ale je taková nejznámější, nejsnáš pochopitelná. Úřad pro zastupování státu vlastně těch pozemků, zelených pozemků, velmi mnoho. A myslím si, že to opravdu si říká o novelu toho zákona. Druhý případ, možná ještě smutnější, je tady prodej čbánu, který nepatřil státu, ale státnímu podniku v likvidaci. Toho likvidátora jmenuje hlavní město Praha, ale je to ten likvidátor a někdo jiný, kdo rozhoduje, jakým způsobem ten majetek bude jaksi rozdán nebo rozdistribuován. A v případě čbánu, tedy pan likvidátor usoudil, že nejlepší bude opět veřejná dražba, které se účastnili jediní zájemce. Výsledek je tedy znám. Vlastně veškeré pozemky kolem toho vodního díla jsou v soukromých rukou. Je tam tlak na zástavbu, otázka, jak dlouho bude mít město odolávat té změně územního plánu. Takže po té roční zkušenosti myslím, že to, co je takový nástroj, který se podceňuje, vlastně majetková politika. Když se podíváte do rozpočtu obcí, málo kdy tam najdete kapitolu ve straně výdajů, rezerva na nákup pozemků. To se jaksi nenosí, ale těch pozemků, které by si zasloužily ten výkup, je řada. A myslím, že to není tak složité, že vlastně je to společný zájem všech obcí napříč různými politickými stranami a skoro si myslím, že to je tam výsledek nějakého jako nedopatření než úmyslu. Tak jinak bych asi zbytek nechala na otázky a po dlouhé prezentaci je dobré mít krátkou prezentaci. Takže já děkuji za tuto taky nepříliš jako veselou informaci. A teďko bychom přešli k problematice soudního vymáhání práva, kterou nám řekne doktor Miloš Tuháček, kterýž to působí jako advokát v jižních Čechách, ale i tady v okolí, že jo, pokud vím. A zároveň je teda ten vedoucí autor knihy, kterou jsem vám tady nechala zpravovat, takže se práva životního prostředí i pro jako vlastně pro lajky, jo? Není to čistě jenom jako publikace pro právníky. Takže ty si vezmeš tam. Já zkusím ten mikrofon, ale pan předseda je tady vrchní technik, jestli bude fungovat. Prosím, už nebude. Dobře, tak slyšíme. Ne. Funguje? Dobře. Tak tady ten je. Tady se možná blížší známý. Dobrý večer, dámy a pánové. Já se pokusím jako disciplinovaný člen dlouholetý stůže být stručný, protože mám respekt před Pavlem Šrémerem jako nadřízeným funkcionářem naší organizace. Ale přesto zareaguju úplně stručně na to, co říkala Petra Kolínská, z části paní doktorka Jeřinková o té roli obcí, také nějakou dobu působím jako komunální politik v Táboře, přičemž teda zase musím říct, že jsou případy už pozitivní praxe, jsme například z Milevska, odkud je zde taky radní, vzadu pan kolega Šrámek, převzali takovou hezkou praxi ohledně vyhlášky, ohledně povolování kácení dřevin, jak o tom mluvila paní doktorka Jelínková, kdy teda po různých konzultacích s námi a s dalšími odborníky právě pan tajemník našeho úřadu Šrámek vymyslel tedy takový pokyn, který vtahuje ty obce, co by samosprávu do tohohle povolovacího procesu. Ten zákon 114 tak jako sporně formuluje tu možnost obce rozhodovat v samosprávě ve věcech ochrany přírody a krajiny, ale nějaký způsob při dobré vůli najít lze a tím třeba je zapojit do aktivní práce v konkrétních kauzách.
ochrany dřevin komise. Komise, co by orgány poradní rady města a iniciativní můžou prostě obcházet ty dřeviny, dávat radě nějaký návrh stanoviska, rada pak se může vyjadřovat, když prostě tak někteří, kdo nechtějí, tak tvrdí, že prostě to nelze, ta samospráva toho mluvit nemůže. A to konečné rozhodnutí je samozřejmě pak na tom úředníkovi toho odboru životního prostředí. Takže tenhle model nějakým způsobem zkoušíme a doladujeme a nejsme tady první, kdo na to přišli. Ale teď pojďme, já to nějak zkrátím k tomu soudnímu vymáhání, kde já opravdu se živím celá léta advokací. Začínal jsem tady u pana doktora Mačocha, takže díky němu máme nějaké zkušenosti s prací pro státní správu, ale zejména dělám pro obyčejné menší obce, případně občanská sdružení a jednotlivce. Nic moc o teorii, tento seminář ani není určen, ale přece jen zmíníme, že je tady velký problém poslední dobou, kdy ustanovení, které vždycky bylo v listině základních práv a svobod a garantuje právo na příznivé životní prostředí, každému začíná být aplikováno soudy pod vlivem judikatury ústavního soudu i na právnické osoby. To bylo v praktické rovině, kdo tady vidím třeba Dana Vondrouše z Duhy a podobně, kdo se pohybuje v těch občanských sdruženích léta, tak ví, že tohle byl strašný problém. Kdysi právě Duha něco přes nějakou kauzu související jadernou energetikou nějaký vstřícnější nález jako probojovala, ale dvě desetiletí potom byl problém mít za občanské sdružení nebo dnešní mluvu spolek a říkat tady hmotně právně, to znamená věcně přezkoumejte nějaké rozhodnutí. A to se daří až poslední dobou, kdy konečně se opouští ta teorie, že spolky, protože nedýchají, necítí, tak nemůžou mít právo na příznivé životní prostředí a toto právo mají jenom jednotlivci. Takže tady je třeba i nějaký nový rozsudek, kromě toho známého z minulého roku, tak je tady nález, který tady označuje, který znova rozebírá tu otázku a říká, že ne ekologické spolky, ale třeba nějaké spolky okrašující, jak se znovu používá ta prvorepubliková terminologie a podobně, i takové spolky, které chrání nějakou lokalitu konkrétní, tak by se mohly domoci tohoto práva. Klasicky, co dělá aktivní občan nebo občanské sdružení, když chce napadnout nějaké rozhodnutí stavebního úřadu, jiného úřadu, báňského úřadu a podobně, je, že podá tedy správní žalobu. Tady já to vezmu opravdu jenom velmi rychle, řeknu, je tady jeden velký problém a ten problém je délka těch soudních řízení. Prostě já z těch žalob nějaké několik málo desítek a prostě je pravdou, že ta praxe třeba Městského soudu v Praze u správního senátu je taková, že jednak to nejde po pořadě, i když pominu nějaké zákonné přednosti, tak oni si vybírají kauzy, které nechtějí dělat a ty dávají někam do šuplíku, musím otevřeně říct. To tady měli před dvěma roky debatu s paní Drábovou, která vede ten úřad pro jadernou bezpečnost a s panem ministrem tehdejším životního prostředí. No, já jsem na to někdy upozorňoval, nestalo se vůbec nic, naopak to trvá ještě déle. Tady prostě přes 4 roky třeba na správním senátu Městského soudu žaloba sdružení v havarijní zóně je to, a nic se neděje, ne? Že není nařízeno jednání, ne, prostě neděje se vůbec nic. Navíc teda ty správní senáty rozhodují obvykle bez jednání, takže to není o tom, že by složitě předvolávali nějaké svědky a podobně, prostě ty kauzy trvají snad čím dál déle, za to asi 15 let, co to dělám, tedy u toho Městského soudu. Co je největší háček na té délce toho postupu je, že vlastně vy přijdete do situace, kdy už investor postaví tu stavbu a prostě po těch 3-4 letech se třeba ve vším případě dozvíte, že nebylo úplně všechno v pořádku v tom povolovacím procesu. To je třeba i případ velkého nákupního centra v Brně, že to pak bylo i medializováno, kdy jsme tam napadli nějak územní rozhodnutí, jsme se hnutím a dalšími tam občany Ivanovic. No a nakonec tady po nějakých 4 letech se zjistilo, že tam byl prostě porušen zákon, mezi tím ten nákupní centrum, když to zjednoduším bylo postaveno, byly velké demonstrace zaměstnanců, neberte nám mzdy. No prostě do těchto problémů se dostáváme dnes a denně a jediná možnost je odkladní účinek. Nebo když to zjednoduším, musím zjednodušovat, jediná reálná možnost, čeho se můžete občas domoci, je odkladní účinek.
Já tady a vzhledem k tomu, že jsem na nějaké té konferenci mailové zeleného kruhu účasti veřejnosti, tak sleduju tu skepsi těch takových těch ostřílených hráčů, jako je Mirek Patrik z dětí za ně a podobně, že už třeba některé ty věci vůbec nežalují, protože ten odkladový účinek je pořád málo přiznáván, je to prostě věci, která stojí nějaký další soudní poplatek a podobně. Já teda moje zkušenost, která nemusí být úplně reprezentativní, je, že skoro vždycky soudy jdou na odkladní účinek z důvodu nějakých zase majetkových práv. Jo. Typicky teďka tento týden nebo minulý týden prostě je nějaká stavba ve vnitrobloku, která prostě poškozuje okolí nějaké přírodní cenné lokality, ale i životní prostředí těch lidí. No, jak na to jdete na to, když ten odkladní účinek vám chcete, aby vám soud přiznal spíše na to, že vám teda se sníží tržní hodnota té nemovitosti, kterou tam má třeba někdo nějaký známý, nebo že prostě dostanete menší nájem. Pak třeba budějovický správní soud ten odkladní účinek i přizná v takovýchto případech. No. Hůř to jde u těch přírodních hodnot. Takže je tady ta akcentace toho majetkového práva, to pořád trvá podle mě. Teď tady máme takovou pasáž, kterou se rozebírá paní doktorka Jelínková v té knize. To je vlastně pokrok, který u nás donutila Evropská unie v podstatě infringementovým řízením, to znamená hrozbou sankcí. A to je určitá možnost tedy v určitých případech, kde ovšem teda probíhá to posuzování EIA, což je menšina, že, co si budeme povídat, těch praktických záměrů, tak tedy vlomit se do navazujících řízení, to znamená do těch řízení, které navazují na ten proces EIA, klasicky stavební řízení, ale je to třeba, to možná Pavel narážel tady v okolí Prahy, takový velká kauza těžeb štěrkopísku v Polabí, tak tam prostě může rozhodovat třeba báňský úřad. A vy se přes tady tu novelu zákona o EIA vlomíte do toho navazujícího řízení třeba o povolení hornické činnosti. Jsou to jen ty územka stavebka. No ale co nás zajímá u té soudní aplikace nejvíce, že máte i větší možnost, když to úplně zjednoduším, žalovat pak to rozhodnutí a zase můžete prostě argumentovat, jak říkají právníci, hmotně právně, to znamená věcně, že tam prostě došlo k nějakému poškození přírody, nikoliv jenom, že úředník prostě něco spletl. Jo? Protože všechny ty kauzy, takové té, o kterých se točí filmy, o té D8 a podobně, tak ty prostě byly jenom o tom, že to občanské sdružení namítalo procesní chyby. Prostě úředník něco spletl a ekologové byli ty zlí, kteří to zdrželi, ale reálně oni jenom přesvědčili soud, že tam bylo nějaký procesní pochybení. Tak teď teprve se začíná nějak hmotně právě věcně přezkoumávat. V některých vymezených případech podle té novely zákona o EIA. No a co nás zajímá jako neziskovky asi nejvíce je možnost podmínky, které byly složitě teda diskutovány, za kterých ta dotčená veřejnost, což je typicky ekologická neziskovka, může více vstoupit do těchto procesů. No a po nějakých různých jako složitých jednáních vzešel z toho takový kompromis, že buď to musí být zavedená neziskovka, která existuje 3 roky, anebo taková, kterou podporuje svými podpisy nejméně 200 osob. Takže takový jako případ na nějaké malé vesnici, kterých je prostě spousta, že chtějí postavit, nějaký developer chce postavit třeba na vesnici u Budějovic, že v Banském lese, nějakou novou výstavbu, tak tam se velmi těžko k tomuhle dostanete. A pokud tyhle podmínky splníte, tak máte tedy možnost i více to nechávat soudně přezkoumávat. Já to nechám takhle v té obecné rovině. Co je takový pokrok posledních několika let, tohle to byla taková žavá novinka, ale posledních několik let se spousta věcí, které dřív rozhodoval jenom úředník v přenesené působnosti, se stává opatřením obecné povahy. U správního řádu byl dán tenhle institut, asi přesně se nevědělo, co to všechno může spustit jakoby za lavinu z pohledu těch úřadů. Ono opravdu teda, já tady mám třeba případ mezi roky 2005-2012, těch rozhodnutí bylo 237, ale dneska jich prostě podle mě takovéhle počty jsou ročně minimálně, protože to řeší krajské soudy. Co to opatření obecné povahy je? Je to něco mezi vlastně předpisem a něco mezi rozhodnutím. Případ je územní plán, ZÚRka, zásady územního rozvoje, regulační plán, který se dneska už tolik bohužel nedělají, ale případ je třeba, tady vidím pana bývalého ředitele Šumavského národního parku, tak ten o tom ví své, jeho nástupci zejména potom, tak případem jsou i návštěvní řády národních parků, a to už je celá judikatura na návštěvní řády národního parku Šumava. My jsme tam měli takový hezký případ, který se táhl 2,5 roku, dvakrát to řešil rozšířený senát a byl rozhodnut teda přesně poslední den, kdy ten návštěvní řád platil, druhý den už byl a řeklo se, že teda platí, že je v pořádku, této části spolu, a druhý den už platil jiný a zase už byl zase napaden. Jo.
takže tam opakovaně jsou napadány tyto ty návštěvní řády, ale případ je taky velmi zajímavý, že opatření obecné povahy je dopravní značení. To má velký význam třeba v boji proti hluku, emisím, je to takový nepřímý nástroj, ale dneska už to není tak, že úředník silnějšího správního orgánu si nechá rukou napsat od policajta místního, souhlasím s tím umístěním značky a hodí tam nějakou značku. Nebo jí zase naopak sejme. Dneska je to prostě tohle řízení o vydání opatření obecné povahy, které teda přezkoumávají soudy. Nutno říct, že spousta těch opatření obecní povahy padalo. Ten nejvyšší správní soud byl poměrně jako přísný, detailně to prozkoumával. Já třeba při tom řízení o Šumavském parku jsem se toho spoustu dozvěděl o perlorodce, teda musím říct, ctění soudci se ptali, jak teda ta perlorodka, co přesně užívá tu potravu a jak to v Německu je se splouváním řek a podobně. Ale dneska, když to přešlo na zatíženější krajské soudy, tak už územní plány se víceméně drží. Asi já jsem se díval v nějaké práci, sám tu statistiku nemám, nějaké diplomce nebo jibu je nějaká statistika, že dneska 95% zhruba těch návrhů je zamítnuto na to zrušení územních plánů. Takže pak samozřejmě zbývá ta kasační stížnost, kdy nejvyšší správní soud to může přezkoumat. No a nejzajímavější je, že on to nepřezkoumá zase jenom procesně, ale dělá tam ten test proporcionality, přiměřenosti v tom užším smyslu, to znamená poměřuje ty hodnoty. Jestli je tam cennější ta hodnota na příznivém životním prostředí oproti třeba nějaké hodnotě ekonomické nebo národohospodářské. Často jsou ty hodnoty i třeba pro nás jako ekology v filozofkách vnitřně sporné a bojují mezi sebou nás samotných, protože si vemte, že spousta té judikatury je na alternativní zdroje energie, typicky prostě větrné parky, třeba solární elektrárny, kdy prostě soud říká, jestli Petr Kužva teď k tomu vystupoval, myslím, nedej se, do jaké míry je třeba ten veřejný zájem na výstavě alternativního zdroje třeba převažuje nad tím zájmem na ochraně přírody a krajiny. Tak to je asi na diskuzi. V podstatě poslední záležitost je občanský soudní řád klasický, žaloby, který zná právní řád stovky let. Zase tady prostě bohužel ta cesta je v tom i přes obranu majetku. Celý léta i občanský zákonník z roku 64, ten nový, zná jako základní institut, jak se bránit nějakým emisím, tedy prachu, hluku a podobně, sousedská žaloba, která se prakticky moc nezměnila. Spíš se možná změnila z ekologického hlediska k horšímu, protože se tam mluví nyní o místních přiměřenosti místním poměrům, to znamená, když ve vesnici všichni se budou chovat jako nějaká zvířata, tak prostě ty místní poměry budou deformovány, jo? Je dost těžký teda něčeho podle mě dosáhnout. Navíc je tady nová úprava emisí z úředně schváleného provozu, kde bude velmi těžké teda dosáhnout zdržení se takového provozu. Prostě fabrika, která byla povolená, nebo i silniční stavba, která byla povolená. No a když jsem takhle nadával kolegovi z kanceláře Františku Korbelovi, který ten občanský zákonník tam psal, koordinoval to psaní, co to tam vymysleli, tak on se bránil, že máme dávat ty osobnostní žaloby. Osobnostní žaloby jsou v ekologickém prostředí známy, že na sérii žalob za biologii profesora Findlmana a spola, ale míří k ochraně cti. A tady prostě je docela zajímavé ustanovení v novém občanském zákoníku, že součástí ochrany osobnosti je právo žít v příznivém nebo zdravém, tady je to slovo zdravém, příznivé, to se myslí, zdravém životním prostředí. Je to cesta, ještě asi úplně, nebo nechám se rád poučit, neprošlapaná, ale asi něco takového zkusíme, protože představme si situaci, kdy máte povolenou prostě silnici, kdy můžu říct zase případ magistrála pražský, která prostě byla řádně povolená, nicméně emise tam byly překročeny hlukové, dokonce i u nejvyššího správního soudu to dopadlo dobře pro ty občany, ale ústavní soud řekl, ten zásah je příliš prostě hrubý a ty auta tam budou jezdit dále. Já nevím, do jaké míry tady by nešlo argumentovat tímhle s tím paragrafem 81 nového občanského zákoníku. Musí se najít odvážlivec, jestli už se nenašel, který zaplatí ty různé poplatky a palmáre taky a prostě prošlape tu cestu těm ostatním. Myslím si, že právě třeba u těch hlukových záležitostí by to mohlo být zajímavé. Poslední úplně věc je poznámka o těch odkazových řízení, vracím se na začátek. Vy zase nemusíte jenom trpně čekat, než ten soud tedy dostane náladu i na nějakou temelínskou kauzu třeba. A můžete udělat to, že kromě urgence, která nemá žádnou reálnou roli, maximálně naštete soudce, který vám stejně napíše, že to rozhodne, až na to přijde čas, tak málo se využívají instituty, který zná zákon o soudech soudcích, kdy tedy je možné dát dokonce paralelně
jak návrh, aby nadřízený soud určil nějakou lhůtu, kdy prostě ten správní soud třeba městského, správní senát městského soudu rozhodne, čili nejvyšší správní soud určil lhůtu, rozhodnete třeba do týdne, nebo to asi ne, ale třeba do měsíce, a paralelně nedávat stížnosti na předsedu soudu příslušného, kdy tady, když se zjistí, že ten soudce zaviněně porušil nějaké své povinnosti, tak by dokonce mělo být zahájeno řízení o kárné odpovědnosti toho soudce. Takže zase je to jako o odvaze, trošku si ten soud jako namířený, ale jinak asi nedosáhneme toho, aby ty stavby dříve nevznikly, až bude rozhodnuto o tom, jestli byly povoleny tady po právu. Tak tolik asi můj příspěvek, děkuji a těším se na diskuzi. Takže děkuji Milošovi, bylo to zajímavé a bylo to zajímavé i proto, že jsme viděli nadšeného advokáta, jo, který žije těma kauzama. Takže to je škola, ano, škola. A myslím, že nás to trošku jako zahrálo v té diskuzi. Teď je otázka, jestli ještě páni právníci nechtějí mezi sebou diskutovat, ale už asi ne. Jo, takže necháme teda už slovo. A kdo se hlásí do diskuze? Pan kolega, prosím. Já bych měl na pana doktora Mlčoka o ochraně zemědělského půdního fondu proti vodní a větrné erozi. Půda orniční vrstva patří státu. No, na ní hospodaří buď nějaký majitel, nebo pronájemce. A jestliže dojde většina... Podívejte se na, nedej se, jmenuje se to půda na zabití, jo, takže tady je velký předpoklad k tomu, že dojde k úplné degradaci, ztrátě úrodnosti většiny půd české zemi, to znamená, že budeme závislí na dovozech potravy. Tady je třeba kniha pana Emila Hadače, je to taková naše bible ekologické katastrofy. Jo, ten už se tím zabýval v 80. tady to píše, v 87. roce, když to vyšlo. Do dnešního dne se nic proto neudělalo. My vidíme, ta ornice končí v rybníkách, zase se na to dostávají státní dotace, aby se ty rybníky odbahnily, nebo končí v přehradních nádržích, jo, nebo končí někde v Severním moře. No. Jak teda, vy jste naznačil ten zákon, že by mohl projít bez poslaneckou sněmovnou, že by se k tomu nemusela vyjadřovat, nebo neměla? No zkrátka by to... Včas by se měla vyjadřit. Včas. Ne pozdě. No ale jako tam prošly nějaký návrhy zákona, který by tohleto teda omezil, nebo, no ale vždycky z toho zůstali torza. No dobře. Takže. Já nevím, jestli to bude zákon, nebo zapomeňte. Prosím. No, já za ten dotaz velice, ale děkuji, jako to téma, jo, to téma, jako jste zvedl, velice dobře, protože je to téma bolestné, o tom není vůbec pochyba. Tady ten signál o té bolestnosti musí přijít z těch věcných souvislostí. Tady právníci můžou jaksi pracovat nebo být součinní s těmi věcnými odborníky v situaci, kdy existuje ta společenská poptávka. Že? A řekněme si tedy, jaký bylo východisko. Ten zákon má letitou historii, vlastně ty první opatření na ochranu zemědělského půdního fondu jsou už 50. let a ten zákon za toho komunismu vlastně existoval a do jisté míry předznamenal prostě tu dnešní právní úpravu, ale chci říci, že ta spletitá jeho historie a taky deformace prostě z éry toho socialismu, například hektar za hektar povinné rekultivace za zábor zemědělské půdy v podhorských oblastech, prostě nevhodné hospodářsko-technické úpravy, meliorace. Víte, prostě s tím se veze celá řada složitých věcí. Jo? Některé z nich se těžko vejdou pod hlavičku prostě jako nějakého jednoduchého znamenkování plusy, minusy. Já taky
nechci říkat, že všechno jako v té době na tomhle zákoně bylo nerozumné. Jo. Prostě on měl produkční funkce a svým způsobem velmi účinně působil kvantitativně. Jo. Velmi účinně působil kvantitativně. A když už teda jako byla zlikvidována v této zemi vrstva soukromých rolníků, která tady vznikla od roku 1848 a několika pozemkovýma reformama se konečně přiblížila k té půdě natolik, aby na ní mohla hospodařit, no tak byla vyvlastněna nehorázným způsobem. Nic proti družstvům a proti prvorepublikům družstevnictví. A to, co tady stalo s kolchozy, tak to prostě odradilo spoustu lidí. Čili tady jde o komplex společenských dějů. Ale zpátky k tomu právu, tak teď máme, ano, ten zákon v roce 92 chtěl Dyba zlikvidovat. Minister Dyba říkal, to je neužitečný zákon, to je zbytečný zákon, že? Tak já jsem docela pobíhal a stepoval před tou sněmovnou s tím, že jsem říkal, to nemůžem, byl to jeden z posledních zákonů, který naštěstí v tom roce 92 ještě prošel jako v nějaké pozměněné podobě. Myslím, že došlo k jeho výrazné ekologizaci a tak dále. Jo, ale to, co po čem voláte, je efektivnost zákona, neúčinnost řady těch institutů. Jo, a my nemáme ve skutečnosti nic, čemu se dá říct jako efektivnost, zkoumání efektivnosti, prověřování efektivnosti práva životního prostředí. Prostě my nemáme, když už teorii máme, tak ta teorie prostě jako není důsledná a nepěstuje prostě tyto, řekněme, aplikovatelné výstupy, takže zjednodušeně řečeno, kdybyste chtěli vědět, kolik bylo podáno v této republice žádostí o odnětí ze zemědělského půdního fondu a kolik jich bylo zamítnuto a kolika bylo jim vyhověno jako první jednoduchý statistický údaj, tak ho prostě nemáte. Že? Pochopitelně i proto, že těch úřadů je moc a že nikdo se nezabývá vyhodnocováním účinnosti práva. To se je poznámka koncepčního charakteru. Nejsem úplně přesvědčen samozřejmě, že v tomto případě, kdy, a znovu říkám, máme absenci vlastně toho, komu by mělo přirozeně záležet na kvalitě té půdy, a když už teda to není ten zemědělec, protože rolnická vrstva byla de facto zlikvidována a hospodaří tam akciovky, hospodaří tam prostě velko jako farmy a tak dále. Čest všem, kteří hospodaří prostě ať už kolektivně nebo individuálně a mají zodpovědnost. Že? Čili ta náprava přichází skrze ekologické zemědělství, což je docela dobrá věc. Jo? Jako, a ten sektor a ten směr tady je prostě a existuje i jeho právní úprava. A co se týče úrodnosti půd, na kterou vy jste se speciálně zaměřil, tak prostě tam jsou ta ustanovení, ale jako když se neudělá nějaký rozsáhlý jako státní program za toho stavu, ve kterém jsme, typu prostě zakládání velkých kompostáren, využívání prostě bioodpadu a tak dále, když se neudělá prostě masivní dotace do tohohle a budou se jenom směřovat dotace jako do ty produkce a ty ekologické ukazatele ve všech těch agroenvironmentálních opatřeních prostě budou formální a nebudou důslední, tak prostě se toho moc nezmění. Já už jsem jaksi jednou navrhoval, aby se udělala třeba taková téměř plošná stavební uzávěra pro celou Českou republiku, co se týče zemědělské půdy, s výjimkama jaksi těch staveb nezbytných, které by se měly pomenovat, do té doby, než se prostě zastaví všechny brownfieldy a případně nějaká ta industriální zóna na velkou výjimku vlády nebo někoho takového. Čili je to velké téma a souhlasím s tím, jo, ale jako právně, když nebudou ty ekonomické nástroje a když nebudou za toho stavu, ve kterým je ta sociálně vlastnická struktura takto jako vytvořená, možná trochu jako znetvořená, tak prostě ty přirozené impulzy tam nejsou, tak jako tady jde o finanční a jako spíš organizační opatření, protože ten předpis, a z toho chci ale říct s důrazem, teďka ten se má oslabovat. Zase se jeví, že je příliš silný, takže to je nebezpečný, to, co leží v té sněmovně, ale to bychom zacházeli do velkých detailů a brali prostor pro něco jiného, i když tamhle se hlásí Honza Zeman asi k témuž. Honza Zeman, se dlouho nehlásil, takže prosím. To, já bych prosím tě navázal nějaké tři věci. Ta první je, že my máme podle obchodního a nyní občanského zákoníku, protože to bylo obojí,
takovou zásadu, že objektivní škodu, to je škodu, kterou způsobí povolá technologie, nese poškozený několik půlnoce. Ekologicky obcevo kupodivu nevadí, to tam to odnáší úplně životní prostředí, ale nejen to, jo, zrovna tak zdraví lidi a mohli ještě mnohem některé další věci. To je naprosto špatné. Druhá věc, ono, pokud jste sledovali loni poslední zimu a jaro, ono bylo zákon zemského půdního fondu, jak tam mnozí poslanci a dva senátory hulákali, že prostě že se musí zdekovat, že to brzdí rozvoj a že tady se může potravy pěstovat na asfaltové silnici na střechách továren, nebo já nevím na čem, tak nějak bych to z toho odvodil. Tak jako co chcete dělat, když je hlavním škůdcem ochrana zemědělského půdního fondu, jo? Což je naprosto absolutně dělá i na naší negramotný politický elitě, nebo aspoň její většiny, ta výrazný většiny, takhle to je jako a třetí věc, ty zemědělci, oni z velké části hospodaří na plnáří půdě, takže ono jim ta ochrana půdy celku neříká moc. To je třeba, to je taky, bohužel to taky, když třeba za první roku je to trochu lepší, a na to takové to je třeba zákon o rostlinolékařské péči, který ukládá likvidovat různý plevel a jiný škodlivý organismy, ovšem je to naprosto mrtvý ustanovení, protože země si říkají, že bojují o holý přežití, většinou nejsou daleko od pravdy, a tak co bychom chtěli, jo? Když to řeknu, jsme v tržní společnosti, tento vozis, respektive, jak říkám, to je na prvním místě, takže je to takový, velice špatný. Já bych se ještě... Honzo, když tak si rozmysli, potom příště, jsou nějaké další dotazy nebo náhledy, prosím. Já bych měl dotaz na pana doktora Mlčocha. Vy jste říkal, že bude novelizován zákon o odpadech. Nedávno přišel článek v Právu, kde bylo řečeno, že zmizely tisíce tun nebezpečných odpadů a buď se někam ilegálně zavezli a tak dále. To samozřejmě není pravda, protože nebezpečné odpady, jak víme, se ukládají jako technické zabezpečení skládek. Byl v zákoně objemový ukazatel, dneska je tam hmotnostní, říkalo se, že se to bude lépe, že to bude lépe kontrolovatelné. Není to pravda. Pokoušela se už ředitelka Bučilová ze SFŽP, Eva Tylová a ještě další kontrolovat evidence právě tím, že se dělala spolupráce mezi inspekcí a SFŽP, chodili inspektoři, respektive pracovníci SFŽP, kteří na tom mají největší zájem, odvádějí se peníze, že jo, tak chodili společně s inspekcí na kontroly jako minoritní zaměstnanci inspekce. A chci říct, že tohle, pokud zůstane v zákoně o odpadech, tak se to kontrolovat v podstatě nedá. Chci se zeptat, jestli technické zabezpečení skládek pomocí nebezpečných odpadů, jestli to zmizí z zákona, a nebezpečné odpady, jestli budou ukládány jako nebezpečné odpady, protože pak je to nekontrolovatelné. Dobře, já bych ještě dal jeden dotaz, tady se hlásí, a potom bych poprosil o odpovědi. Dobrý večer, Riziku. Já bych v řádu pohlavního vyrovnání se zeptal třeba Petry Kolínské, jestli k těm problémům, se kterým se setkává, co by říkala na nějaká systémovější řešení, například, že by se do stavebního zákona zavedl nějaký institut předběžné konzultace se samosprávou ještě před zahájením územního rozhodnutí, samozřejmě v závislosti na nějakých rozměrech typu záměru. A případně naopak z druhé strany, protože ty případy zneužití propojení samosprávy, státní správy asi mnozí z nás dobře znají, co by říkala na to občas připomínané, občas navrhované radikálnější osamostatnění stavebních úřadů z městských a obecních. Děkuji. Takže bych teď poprosil o odpovědi. Já nevím, kdo první z vás. Tak co se týče toho prodávání majetku, tak tam už na tom abychom získali spojence pro tu změnu zákona a nějakým způsobem pracujeme. A co se týče stavebních úřadů, to je těžká otázka. Ráda bych maličku vylevala i dítě, ale myslím si, že by to tomuhle státu prospělo, kdyby stavební úřady byly razantně odděleny od radnic.
samosprávných celků. Ono to teda začíná už opravdu tím, že s těmi lidmi sedíte na stejném páře. A té prostřední otázce jsem úplně nerozuměla. Prostřední otázce jsem moc nerozuměla. Ale jestli se všechno odpověděla, tak jsem... Já se vyjádřím k té druhé otázce. Já jsem tady řekl, že se připravuje vlastně zcela nový zákon o odpadech, takže tohle bych teďka jenom potrhnul. A že v současné chvíli leží de facto legislativní radou a zřejmě i tedy vládou schválený na úřadu vlády věcný návrh nového zákona tedy o odpadech. Takže ten materiál je docela užitečný si tak jako prostudovat. Obecně bych myslel, já jsem poukazoval na to, že se nám tam objeví ty nové instituty, se kterými máme jako dostatečnou jaksi zkušenost, takové nepředvídatelné, jako je to obchodování s odpady a zprostředkování, což ne, že by se nedělo, ale řekněme, že je rozumné, aby se to dělo regulovaně, takže na ty obchody bude třeba určité povolení na to zprostředkování kdykoliv a ty formulace vyvolávají trochu jaksi pozastavení. Nicméně není to paragrafované znění, nelze z toho nic vyvozovat, než to, že řekněme, je tu snaha po určité regulaci a na druhé straně jistě, že jste můžou otevírat obchod pro nejen virtuální, tedy prostor pro nejen virtuální obchody. Jo? Jako víte, že s odpadama se jako někdy i, řekněme, nečestně, někdy až mafiánsky jako obchoduje a tak dále. Ale co se týče skládkování, tak na co tady padl dotaz pana kolegy, tak to skládkování má asi 3stránkovou úpravu v tom novém návrhu a jako ve vztahu k těm nebezpečným odpadům. Já bych začal především s tím, že ve výhledu je, že od roku 2024 vlastně nepůjde, bude platit zákaz ukládání směsného komunálního odpadu na skládky a zároveň zákaz recyklovatelných a využitelných odpadů, které ovšem budou vymezeny vyhláškou. No tak co na ty skládky bude zbývat? Na jedné straně zřejmě nějaký inertní materiál, na druhé straně pravděpodobně takový eventuálně nebezpečný odpad, ale ono dneska v kategorii nebezpečného odpadu je lecos. I něco, co tam tedy jako z hlediska věcného, aspoň to, co říkají chemici, jako tam úplně být nemusí, ale budíš té věc odborné diskuze těch odborníků, to já nespochybnuju, ať si to vyjasní teda. A ta konkrétní souvislost prostě, jaksi zlepšení by to mohlo být, protože v odstavec jinde, než jsem jako zmiňoval ten o tom roku 24, se píše, že na tu skládku bude zakázáno ukládat odpad stanovený vyhláškou, čili tady by ten prostor jako bylo možný dát, čili ten nebezpečný odpad tam samozřejmě může být, jo. A navíc je to u něhož ani úpravou nelze dosáhnout snížení jeho objemu nebo snížení nebo odstranění jeho nebezpečných vlastností. Jo, čili jako jde to tím směrem, který jste měl na mysli a jako jistá naděje tu je, tak tendence, jak bude vypadat paragrafový znění, uvidíme. Takže nevím, jestli ještě na Jiřina Zemana chcete reagovat, nebo... A teď se ptají další, takže... Myslím, že už jsme... Dobře, takže to jsme zodpověděli, tam se hlásí a vzadu potom, jo? Já mám jenom doplňující otázku k těm odpadům. Taky jsem četla o těch tunách nebezpečného odpadu, který zmizel. Dosavadní úprava, já to znám třeba z farmaceutické oblasti, pokud měla lékárna potvrzení, že odpad odevzdala někomu, kdo má povolení s ním nakládat, byla v suchu. Jenomže dnes se vůbec neví, kdo vlastně a kam ten toxický odpad odvezl. To je právě, to se hledalo jako příčina toho mizení těch stovek tun nebezpečných odpadů. Jestli je to ošetřeno, jestli to bude ošetřeno, nebo jestli to bude veselé pokračovat, protože nikdo neví. Firmy zmizely, naložilo se na AVI, firma zmizela. No ne, tak jako je to ta tendence, aby ti prostředníci a ti obchodníci byli v nějaké regulaci. Ta tendence tu je. Jo? Čili jestli toto byla příčinou
té díry, tak jo, ale možná, že příčiny byly jiné, já zase tolik neznám, jak se nakládá s odpady dentistů, to by chtělo specialistu spíš věcného, ale pokud to bylo v tom obchodování, tak prostě jako jistá regulace se objeví. Ale já zadu. Slyšíte mě? Já bych vlastně nemám ani dotaz, já jsem chtěl opravit určitou nepřesnost nebo utišit falešně naděje, které vzbudil pan profesor Moldan o hodně toho zákona o ovzduší. Vlastně zaprvé tam nejedná se o nový zákon, ale o novelu. Ale hlavně vlastně ta novela teda skutečně jakoby o něco jakoby možný ty kontroly těch domácích topenišť. Ovšem stále, že bude za přísných podmínek a otázka, jestli v praxi vyjde nějaké změny. A navíc samozřejmě hlavní problém je v tom, že jaksi spalování petek rozhodně není hlavním zdrojem znečištění v České republice. Jo, to samozřejmě, jakoby, kde o ty domácí topeniště, tak problém je samozřejmě, jestli pálí strašně moc děného uhlí. A vláda jako nechce jakoby řešit dokonce teďka problémy limitry a v podstatě jakoby se vnímáme, že ta novela možná jako řeší nějaké soudenské spory a to všechno ví jestli, ale z hlediska stavu ovzduší v Česku jakoby nepřinese žádné zlepšení, protože jako se zjistíme jako dost nespokojení. Dobře, takže to bylo spíš jako upřesnění a teďko bych ještě další dotazy, nebo upřesnění, nebo náhledy. Honzo, vidím tě, neboj se, přijde na tebe, ale nechme ještě taky ostatní možnost. Pokud ne, tak máš teda slovo. Takové ještě k těm odpadům. Na mém, ve svůj bývání ta pracoviště Českokolický ústav pod ty ceny se dělají evidence odpadů. Takže můžu vás povědět ještě v celce pět, mi říká příslušná vedoucí, prosím tě, to neber vážně, co my tady vykazujeme, co vykázat musíme. Jo, tak například jedna věc. Jenom tím, že jsme přešli na katalog podporu Evropské unie, zmizela půlka odpadu, který jsme předtím vykazovali. Statisticky samozřejmě věcně, věcně jako zůstaje, to je taková jako jedna věc. Pak přišla ta praxe, že se půlka odpadu zhruba vykazovali, předala firmě, využití zneškodnění, co se s tím dál dělat, nikdo neví. Poslední letech mi tvrdili, že tohle to už není možné. Nejsem si tím jistý, pak byly ty aféry s tím, že občas nějaký ty tady textilu spořili třeba v severních Čechách. Dále to, jo, a pak uhasli je, zápěti spáli znova, byly opět zapálení a podobně. No a nedávno jste jistě slyšeli velký spor mezi tím, řekněme, Českým stateckým úřadem, kolik vlastně těch odpadů je. A přiznám se, že nevím, na kterou jsem se postavil, ale šéfka staťáku Ličová vedla tu pobočku staťáku Ústí nad Labem, kde je životní prostředí, jo, takže ona taky ví, o co jde. Ale jako obávám se jedno, že zodpovědně, kolik máme odpadu, jaké kategorie, není schopen být v této zemi nikdo. Což je mimořádně smutno, že pak se dostává k těm věcem, o kterých tady byla řeč. Děkuju. Ano, můžeš reagovat sám. Na kolegu právníka Cindlera z Zeleného kruhu, no, já nevím, já si myslím, že to, ten boj teda o tu možnost vstupu do toho objeví je jako velmi důležitý. On vlastně jednou byl prohrán v mezidobí do toho roku 1991, co říkal svátě našel, už to pozitivní bylo v parlamentu. Já si myslím, že by bylo dobrý, kdyby neziskovky tlačily na poslance, aby se nebáli té kritiky, takové té ideologické ochrany soukromí a nechali tu kontrolu těch místních zdrojů. Protože když se na to podíváme třeba z hlediska samosprávy zrovna, tak co vlastně ta samospráva dneska může dělat s kvalitou ovzduší? Jo? Na nás třeba, co by dneska taky koaliční radní táborské oprávněně chodí stížnosti, co uděláte s tím, s tím ovzduším, které překračuje třeba ten limit na ty mikroprachové částice, je ta 30 gram, musí být nějaký limit dodržen a jinak je překročen, tak my jsme schopni dosáhnout už třeba v některých měsících v březnu, přestože je to malebné jeho české městečko, tak to funguje v tom centru města.
A teď, co my s tím vlastně můžeme dělat jako samospráva? Můžeme se pokusit vyhlásit nízkoemisní zónu, což ovšem bohužel mám pocit, že nebyla vyhlášena pořád ještě ani jedna. Když tady zelený kolega ze zastupitelstva na jednom z minulých seminářů říkal, že teda v Praze je to takové to minimum, co Praha udělá, že vyhlásí nízkoemisní zónu, že je to takový ústupový plán, mám pocit, že ani v té Praze se nepokročilo. Navíc jsou tam prostě, jednak je to velmi těžko průchodné s nějakými koaličními partnery, protože omezíte na tvrdově starých aut do center měst a musí být, i podle metodiky, ale i ze selského rozumu, musí být nějaká objízdná trasa. Ty prostě často nejsou, tam prostě nemá žádný vnější okruh úplný. No a co tedy ta samospráva vlastně může jiného dělat? No podle mě může dělat jenom vyhlášky o tom, že se nesmí, prostě lidově řečeno, řeknu to na strop, uzerovat ty občany tím, že nesmí topit, že nesmí dělat ohýnky na svých zahradách. To může udělat vyhláškou, vůbec, jo. Ale nemá žádnou šanci ovlivnit ty zdroje, jak velké, ale taky ty malé, to, malá topeniště, které opravdu se můžou kolem 20% regulérně pohybovat, třeba ve zdrojích těch mikroprachových částic pokusně, což není teda málo, je to srovnatelné s tou automobilovou dopravou. Jo, a teď prostě co tedy? Státní správa aktivně samozřejmě nemůže dělat něco, co jí zákon neumožňuje, to znamená vstupovat do těch obydlí. Samospráva nemůže dělat taky nic. Uchází se to v praxi tak, že když třeba soused ví, že ten jeho soused topí nějakými zbytky prostě okem, dveří nalakovanými, tak se to řeší spíš podle zákona o odpadech, jo, jsou prostě nějaké možné sankce, ale oni prostě tam těžko prokážete, že si tam ty odpadní materiály, že si to je sice dává do sklepa, ale jak prokáže to, že tím topí, on bude tvrdit prostě, že tam je sběratel starých dveří a okén a další materiál. Takže já bych řekl, že prostě pokud by se podařil tady ten průlom teda tomu, té možnosti vstupu do těch objektů, že se to úplně jako konkrétně projeví v kvalitě ovzduší v městech a obcích. Mám takový pocit, ale nerozumím tomu chemicky, jo, ale myslím si, že to by bylo jako srovnatelné třeba s těmi právními průlomy, o kterých jsem tady mluvil v té soudní aplikaci minimálně pro právo životního prostředí. Takže kolegyně se hlásí. Já jsem se chtěla jenom zeptat, mě zaujalo ta formulace upřednostnění chránění životního prostředí před těma ekonomickýma jako potřebama nebo tak jenom jestli je vůbec šance v těch jižních Čechách třeba, kde se je hodně těch rybníků a já tam mám ten problém, že tam všichni ty rybáři furt jako navážejí ten hnůj do těch rybníků a protože jako teda je to takový ten problém, takový ten staročeský, že teda je to zapotřebí, že aby ty ryby teda měly tu tam prostě, že to je takhle odůvodnění a v podstatě to tak zamořujou, že prostě to taky svévolně to prostě jako úplně i tu krajinu tím tak naruše a jako tam třeba fotím, ale i jako i eticky prostě vždycky mi to úplně ničí, že se přemění prostě ta nádherná třeba jako pobřeží toho rybníka písečně na tom teda ležejí potom klidně třeba rok prostě ty kupy a tam to prostě vesele tleje prostě a další rok tam zase přidají. A když jsem se jako na to snažila dobádat, jaký mám šance, tak oni vlastně vždycky dostanou výjimku z toho, že to vlastně normálně není povolený, ale oni dostanou vždycky výjimku třeba na 5 let, takže ty rybáři v podstatě mají vždycky každý těch 5 let si zase zažádají o tu výjimku, takže v podstatě tam furt jako je to v podstatě takhle zamořený. A teda je to opravdu teda, mě to teda připadá takový, že člověk neví, jako jak by k tomu měl postupovat, jak by mohl něco pro to udělat. Malý moment, připrav se, když tak to, a tam je ještě dotaz další a vzadu tak ještě, ano. Já mám připomínku tady k tomu, Stuš měla nedávno besedu o povrchových vodách, kde se řešil problém rybáří kontra rybníky. Takže chystáme stanovisko a když napíšete na Stuš svůj problém, tak to do toho stanoviska zahrneme, pošleme to všem, protože těch problémů je víc a snažíme se na ně upozornit. Jo, tak děkuju. Dobře, takže další. Zabil, ano. Jo, já jsem chtěl zareagovat. Já s tím, co říká, samozřejmě souhlasím, že kontroly jsou potřeba. Hlasitě. Jo, jasně.
Já vlastně jsem nechtěl vyvolat jako dojem, že se dobývám, že ty kontroly jsou jako na nic. Jako samozřejmě, že jsou potřeba. Já otázka, jestli je ta novela dopravy umožní v takové intenzitě, aby to k něčemu bylo, jo? Protože paní Jelinková chtěla, že vlastně tam je, že je potřeba dvakrát průběhu roku dvojí důvodné podezření ke vstupu do obydlí. A pak samozřejmě vznikne ta hranice, co je to důvodné podezření. Což jako je přijde jako, že je slabý. A navíc samozřejmě vzhledem ke stavu toho obžuší se domníváme, že by třeba jako měla být možnost, aby obce mohly třeba úplně zakázat na své území topení některými palivy. Příklad změný a nebo taky by bylo možné do té roli dát věci, které usnadní, jak se na to pan doktor stěžoval, vyhlášíme nízkou emisní zóny. To jako vlastně jakoby, nejde o to, že by dovolil pohoršovat ten stav, ale že vlastně to neřeší. Díky, takže to jsou vlastně dvě otázky, jednak ohledně těch rybníků, eutrofizace a vůbec všechno kolem, a jednak tato záležitost toho vzduší. Prosím. K tomu hnojení rybníku je to vlastně ještě asi horší, protože se tomu věnujeme tady v té knize, tam je poměrně úspěšná rybářská lobby v parlamentu, jsou kromě toho, že většinu vždycky má jenom čest parlamentu, to je známo, dvě lobby a to je myslivecká rybářská, všimněte si, že častě tyhle kuřácká, senátu, že? Ale jako by to v té sněmovně vždycky tyhle předpisy, nebo velmi často tyhle předpisy nebo novely těch předpisů poslaneckými návrhy, jo? Prostě ne přes vládu, přes legislativní komisi, no. A přes takovýhle poslanecký návrh nějakého rybáře, myslím, že taky o tom byl jeden díl, nedej se dostala do paragrafu 39 vodního zákona novela odstavce 13, která vlastně říká, že k tomu přikrmování těch ryb krmivy rostlinného původu nepotřebujete výjimku z používání závadných látek, takže oni vlastně už dneska tu výjimku nepotřebují. Ty oni už to nepotřebují. Já teda nevím teďka, jestli se něco mezi tím nezměnilo. Samozřejmě jsou zase výklady podobné jako třeba k tomu paragrafu 66, jsou výklady, že to nebrání orgánům ochrany přírody vlastně do toho zasahovat třeba podle té 66 nebo nějak, ale v praxi jsou, pokud jim na Vysočině, ten krajský úřad na Vysočině je poměrně jako rezolutní a nějak na tom trvá, aby tam byl nějaký správně k tomu, ale jinak teda nemám pocit, že by se potom nějak přilišilo. Rozhodně to mají jednodušší, rybáři to mají rozhodně jednodušší. Ale zase teda, kam nejsem profesionální legislativec, nesleduju, jestli už třeba v běhu není nějaká novela, která to vylepší. No a k tomu nízkoemisním zónám a podobně, to samozřejmě je pravda, to by muselo probíhat lépe, ministerstvo má na to nějaký pododbor, ten tvoří metodiky a vlastně nic v praxi se neděje. Já tam vidím jeden jako háček, a to je vlastně politický, to by spíš Petra Kolínská mohla říct, nakolik je třeba možné, nebo konec konců i Sláťa Mačovek jako bývalý člen rady města Českých Budějovic, nakolik je prostě představitelné, že teda nějaká samospráva zakáže spalování hnědého uhlí. Já si to prostě nedovedu představit. To je s tou nízkoemisní zónou. Myslím si, že i kdybychom prostě dostali 45% hlasů, takže to prostě neprosadíme, jo? Protože neseženeme toho jednoho třeba k tomu, aby to s námi podpořil, jako se s nějakými zelenými nebo podobně nakloněnými zastupiteli. To je prostě tak nepopulární věc u určitý skupiny voličů, že si to vůbec nedovedu jako představit, na rozdíl od těch nízkoemisních zón, kde si to představit teda dovedu a dovedu si tam představit nějaký teda velký, těch poměrně přísných teda podmínek k tomu vyhlašování. A o tom jsme tady měli taky, Pavle, seminář o nízkoemisních zónách, no a opravdu jsme se dozvěděli, že hezky to funguje v cizině, ale u nás to nefunguje a vlastně se neví o tom, že by to někde fungovat začalo. Teda jsem třeba zvěděl, jestli v té Praze se to nějak posunulo. Takže to je nahrávka na vás. Tak já vím, že ta debata byla. Přiznám si, že jsem se ani zpětně nedíval, že nevím úplně všechno, co tu Ondřej Mirovský říkal, co jste si tu říkali, ale popravdě řečeno, jsem si to pečlivě nastudovala a myslím si, že teda i po aféře s Volkswagenem, v tom nízkoemisní zóně, to říkám zvědomě, že 80% bože znečištění ovzduší v Praze s 80% způsobeno dopravou. Takže teda řešení nejsou, to ze dvou důvodů. Jednak ten zákon říká, že výjimku mají prezidenti, takže ta vlastně jako hlavní zátěž zůstává. A druhá věc je to, že když mám důchodce, který má staré auto, jezdí si jednou týdně na chatu, tak prostě jeho stopa
je mnohem menší než někoho, kdo má moderní vůz a jezdí s ním každý den křížem krážem po tom městě. Toto zóna vůbec neřeší. Takže já teda s plnou vážností tady na kameru, i když to zóna zelených má programu nízkoemisní zóny, tak za mě je to teda slepá cesta. Slepá cesta. S těmi nastaveními, které to má, až najdeme politickou odvahu říci, že vlastně jako auto můžou být jenom bohatí, tak pak můžeme tento nástroj používat. Ale když budu citovat starostu Boboty, jako vyspělá společnost se nepozná podle toho, kolik chudých lidí má auto, ale kolik bohatých lidí jezdí MHD. Tak se soustředila na to, jak to město nebo jak města obecně nabízejí lidem alternativu k autu, než jim říkat, že musí auto pět na stane. Takže tady jsme slyšeli vážná slova. Je ještě... Ano, prosím. Ano, já bych prosil, nebo měl dotaz k ochraně zemědělského půdního fondu. Slyšel jsem, nevím, jestli ta informace je oprávněná nebo kladná, že mají být zvýhodněni stavebníci na zastavitelných plochách. Stavebníci rodinných domů. To je teda zvláštní, je ta informace kladná nebo připravuje se něco o tom? Takže to vám kolegové odpoví. To je ta moje poznámka, jakože to tam leží ve sněmovně a je to tuším pozměňovací návrh k tomu, co tam předložili samotní poslanci, kteří chtějí oslabit již po druhé taková iniciativa jako současný zákon na ochranu ZPF, který 20 roků byl relativně bezzubý kvůli nízkým poplatkům, pak byly dramaticky, řekněme, zvednuty konečně. Jo, a teď je především tendence k tomu, že jak si oslabit i tento nástroj, který ovšem ve skutečnosti moc účinný není. Jo. Takže ano, i ten pokus se tam prostě teďka vede, jak to dopadne, je těžko říct, ale ministerstvo životního prostředí s tím nesouhlasí, jestli vás toto uklidní. Jo, ovšem sněmovní tisk tam a iniciativa poslanců je další. Jo. Já bych si dovolil jako k tomu dnešní informaci, kterou mám z výboru pro krajinu, vodu a biodiverzitu rady vlády, kde teda se k tomuto taky diskutovalo velmi a kde teda stanovisko ministerstva životního prostředí už nebylo tak jako jednoznačně ochranné a kdy prostě oni přiznávali, že vlastně ty rodinné domky, že to je jako politicky a já nevím co všecko, takže bylo by potřeba asi vyvinout velký tlak na to, aby jako to zůstalo aspoň v té verzi, která jako je, a to teda asi nezůstane, protože ten tlak bohužel v té sněmovně je tvrdej těch všelijakých lobby, že, který chtějí stavit. Ještě to je... V kterém no. právním předpisu je teda... 334-92, nebo 334. 334-92, ten se novelizuje. Děkuji. Tak a Honza se hlásí stále a pak pan kolega. Pokud si dobře vzpomínám, tak někde v roku 2005 ministr životního prostředí Ambele prosadil, aby se výstava rodinných domků pokud je svou územním plánem byla osvobozena od odnětí zemědělského půdního fondu, takže já mám pocit, že ta otázka je, že ona je správná odpověď, takže že se jako nepadne, tak vzpomínám z toho, jak jsem ty poplatky pro ročenku jako šli přes země a jako, že tohle tam vůbec jako nechodilo. Ale chtěl jsem říct ještě jednu věc, něco k té dopravě, samozřejmě nebo motorový druhý dopravy, ty nám totálně znečišťují Prahu, nejen Prahu, ale hlavně, že ty strašné úlevy pro takzvané ekologicky emisně šetrnější vozidla, to je obrovská podpora hypertropie silniční dopravy, nikoli pochání životního prostředí, jak se uvádí. To by se ekologové všichni měli uvědomit a bojovat za to, aby se zásadně omezili všechno. Dobře, takže to asi k tomu asi není třeba nic dále, ale tam se pan kolega. S tím, co bylo řečeno o těch rodinných domcích, to se vlastně prakticky každý starosta menší obci
se snaží o to, aby počet obyvatel v jeho obci vzrostl. Jel jsem teď v neděli z Varů do Ústí a to prostě, co vidím, tuhle silnice E442, to je něco příšerného. Protože s výjimkou úseku, který je pod jezeřím a prakticky teda tím místě, kde vlastně můžou teda Mucloni a Spáchata může přicházet víceméně až pod tu trasu, která vede po koridoru Erlinickým, tak prakticky jinak téměř až pod Děčín, prakticky od horního Jiřetína po Děčín, tam pomalu nenajdete místo, kde by ta zvěř si mohla svobodně projít přes nějaký takzvaný biokoridor. Před 20 lety tady byl plakát Ekonetu, byl rok ochrany přírody 1995, že jo? A tam prostě jsme si už se chlubili s tím, jak teda ty biokoridory, jak to jsou ty dálnice života. Dneska po 20 letech vidíme, že prostě jsme to všechno pomalu velice levně prodali přes developery různým pochybným institucím, jako je třeba například ta firma, která chce dělat to středisko vedle D8 přímo pod Nakléřovským průsmykem. K tomu jsme se, myslím, jako stuž vyjadřovali, že? Ano. Je ještě nějaký dotaz? Pokud ne, tak já si vyhledím velký dotaz na všechny z vás, nebo takto. Kde si myslíte, že ještě v tom širším právu životního prostředí je ještě jako nedostatečně to právně podchycený? Já mám tady na mysli například teď tu problematiku klimatické změny, tu problematiku toho kolegové, z doby se ku podivu nezeptali, jak se díváte třeba na ty procenta snižování CO2 a podobně. Jo? Takže to jsem se chtěl zeptat vás jako pořadě třeba, jestli by bylo možné říci, jak to prostě vidíte vy, jestli prostě už je to všechno dostatečné, nebo jestli někde jako by bylo potřeba ještě něco dalšího vzít, protože speciálně třeba i ta otázka půdy. Máme sice jako fragmentálně něco, že jo, ale nemáme to úplně. Zrovna tak se ptám, třeba byl jednu dobu, byla snaha po tom kodexu, že jo, to se nepodařilo a podobně, jak se prostě na tyhle ty otázky díváte. Takže já nevím. Já výhodnější mluvit poslední než první a takový to dotaz. Nicméně, Přednost dám mě, ano. Už to tady zaznělo. Já myslím, že to právo a ty zákony trošku přeceňujeme, že v ochranu životního prostředí je potřeba jako pojímat víc multioborové, respektive přes ty ekonomické nástroje. Takže já bych si jako mohla třeba nějaký zákon, tak je to zákon o externalitách, prostě o tom, že je potřeba jako každý ten produkt držím v ruce, každou tu cestu, všechno, co se prostě za ten den uděje, aby tam byly jasné ty náklady s ohledem na dopady na životní prostředí. To myslím, že je jako alfa omega toho, jak se budeme společnost a jednotlivci chovat. Takže díky další. Jestli chce paní doktorka Jelínková. Teda podávně dáma, ale to bude velmi stručné. Já se víceméně přikloním k tomuhle názoru i jako pracovník, který dlouhodobě se zabývá aplikací práva, si myslím spíš, že je to v té kvalitě jeho uvádění v život, což neznamená, že by občas nemohla být ještě nějaká mezera, jestli je v té oblasti ochrany klimatického systému, jak jsi zmiňoval, to si netroufám posoudit. Pak si zmínil kodex životního prostředí, na tom se pracovalo dlouho, ale sama si nemyslím, že zrovna tohle je něco, co chybí. A dál jako právník samozřejmě podtrhuju význam právních zásad, čili které jsou vodítkem i tam, kde by třeba nějaké ustanovení detailnější chybělo. A skončím tím, co jsem říkala v tom příspěvku, že opravdu na to, jestli se reálně někde něco ochrání v tom životním prostředí, má hlavní význam, jestli to aplikují dobří úředníci, případně dobré soudy. Tak
tolik asi za mě. Díky. Já za toho stavu, ve kterém se nachází teď naše to právo životního prostředí, tak skutečně musím zopakovat, že méně je někdy více, což neznamená, že by nebyla bílá místa. Jo? Takže prostě pokud bílá místa, samozřejmě zřejmě částečně i teda ta problematika změny klimatu, přestože zákon o ochraně vzduší je jedna malá část nebo oddíl prostě věnovaná už této problematice. Víte, že celý zákon o obchodování s emisními povolenkama, což je prostě evropská úprava, tu musíme jako provádět chce nechce, co se kolem toho děje, to je na samostatný seminář, ale prostě, jak říkám, méně je někdy více. To znamená, že už bychom si měli dávat pozor na to množství, na tu kvantitu a prostě řešit tu kvalitu. A teď tu kvalitu lze řešit a myslím si, že oba přístupy jsou oprávněné, jak odvětvově, to znamená po těch hlavních složkových nebo odvětvových předpisech, jo, třeba půda, jo, protože jsme nezmiňovali, že ten problém je opravdu rozložen do několika předpisů, máme taky zákon o agrochemickém zkoušení půd a tak dále. Na druhou stranu prostě je tady výzva k určité integraci, která nemusí být až úplně toho kodexového typu, ale proč by, jak si třeba účast veřejnosti měla být upravená, a to ještě navíc rozdílně, v několika předpisech práva životního prostředí a v jiných vlastně úplně neupravená, vůbec neupravená, takže jako v těch řízených podle těch jiných odvětvových předpisů, když nejste v ochraně přírody nebo v integrované prevenci nebo ve vodě, tak se tam jako těžko probouráváte, že jo. Tak máme tady zákon o životním prostředí číslo 17 z roku 92, že jo, který je částečně jako opuštěn a tu a tam obživne v nějaké souvislosti okrajové, ale myslím si, že to je docela vhodný nástroj prostě pro určité typy integrací tam u těch institutů, kde to je oprávněné a kde se to podaří. Jinak samozřejmě některé země kodexy mají, úplně rezignovat by se, to je ovšem věc pro teorii, hlavně tam by měla předvést, jak si jak dál v tomto směru, to není pro praktickou tvorbu legislativy jako zrovna aktuální téma, ale říkám, prostě vylepšovat ty předpisy v každém případě ano, ale dávat víc prostoru i těm mimoprávním nástrojům, dobrovolným nebo ekonomickým, to tak prostě je, ale bez práva se v dané situaci rozhodně neobejdeme. Úplně prakticky, myslím si, že jsou dva aspekty práva životního prostředí, kde by bylo třeba velkých změn. Jedna věc je, už jsem to tady naznačil, atomové právo, prostě to je uzavřený svět, zacyklený sám do sebe, přitom tady hrající si s velmi nebezpečnou věcí. Především není tam žádná možnost obcí prakticky ovlivnit výstavbu jaderného zařízení, natož občanských sdružení. To je tam prostě jediným účastníkem a různě se to zkoušelo podle Aarhuské úmluvy prosoudit tam vždycky neúspěšně. Jediným účastníkem je vlastně ten, kdo bude provozovat jaderné zařízení a je to prostě jako nebezpečná věc. Ať si o té technologii myslíme, co chceme, tak prostě takto nebezpečná technologie by měla podléhat nějaké kontrole i v těch správních řízeních. No a druhá věc je hluk. Hluk je téma, které vlastně ani většinou nebývá příliš akcentováno těch právnických učebnicích práva životního prostředí. Nám se to tam teda taky nevešlo, musím si znát, že rada měla své limity. Ale nicméně teda je to téma, které není integrováno procedurálně nebo organizačně. Tady je prostě problém, že to spadá pod ministerstvo zdravotnictví, spadá to pod krajské hygienické stanice. Oni třeba jsou schopni dávat pokutu provozovatelům koncertů, je třeba výraznou, která je postihne, ale už nejdou proti těm silným hráčům, to je proti provozovatelům pozemních komunikací, nebo pak ty hlukové normy se vlastně změkčují. No. Je tam tak jako nenápadně redukce na odrazivost fasád a podobně. A je tam taky otázka špatné aplikace té staré hlukové zátěže, kdy vlastně ta byla myšlená tak, že nějakou dobu ten hluk smí zůstat stejný, a nebo nadlimitní, řekněme, ale KHSky to interpretují tak, že si může vlastně zvyšovat. Jo. Prostě je tady rozsudek nejvyššího správního soudu, který říká, že každý zvýšení toho hluku na tu zákonu úrovně protiprávní, ale ty KHSky ministerstvo zdravotnictví prostě v praxi to porušují. V případech, který znám z praxe, to porušují prostě stoprocentně a tvrdí, že vlastně lze navýšit o jakýkoliv záměr, který není větší než 0,9 decibelů sám o sobě.
Jo, ale nutno si teda říct, že těch záměrů pak je celá řada, že jo, takže nám to roste už u jednotky decibelů a navíc, že jeden decibel neznamená, že je to jenom třeba od procento nebo od 2% zvýšení té hlukové zátěže, ale některé ty decibely jsou prostě neslyšitelné, čili zvýšení o decibely a teď já nevím přesně ty procenta, ale jsou to pomalu nějaké desítky procent, jo, nebo, čili prostě je to velmi závažná věc, která má zdravotní důsledky a není to možné dneska vlastně právně v praxi, právní praxi prostě advokát, není vlastně těm lidem pořád něco radit, protože i když nejvyšší správní soud nebo někdo to nakonec chodí, tu záležitost, tak jednak už ta silnice je teda postavena, jednak vlastně stejně nedonutí ani ty soudy, aby tedy tam ta silnice třeba byla zavřena, vyšla ta pražská magistrála, o který jsem tady mluvil. Takže děkuji. Má ještě někdo dotazy? Prosím. Já bych spíš řekla, jak si svoje takový názor. Myslím si, že veškeré nejlepší právní předpisy budou k ničemu, když si veřejnost neuvědomí jaksi přednost veřejného zájmu před svými osobními malými zájmečky. Jo. Takže radši spálím plastovou láhev, místo abych si koupil třeba, já nevím, kvalitní dřevo nebo uhlí. A jak si budu dělat hluk, a žádný zákon mi to nezabrání, že jo, protože já zrovna si chci pustit kravál. Že jo. Takže pokud jako se nezmění tady v celé té veřejnosti ten pohled na to životní prostředí a na veřejný zájem, tak jako ta legislativa bude pořád jaksi slabá. Takže díky, to je vyjádření názoru, čili nevím, jestli k tomu chcete reagovat, asi ne. Ještě někdo má dotaz? Pokud nemá nikdo dotaz, tak ještě Honza bude mít poslední. Ještě bych řekl asi nebo tři veliký právní díry. Prvně existují mezinárodní mnohostranné smlouvy, podle kterých mezinárodní veřejná doprava neplatí nestanné hodnoty, včetně paliva a energie, co spotřebuje, a mezinárodní námořní rybářská, vnitrozemská, říční a letecká neplatí, jak je spotřeba do plné hmoty. Když to spočívám podle dat za Českou republiku na rok 2012, asi tak poslední, co mám, 44 miliard korun, které dáváme na hypertrofii dopravy. Vození z jednou koncese na druhý s prominutím. Převážně auty, největší malých nákupů je u letecké dopravy, tam to prostě hýbe z procenty, třeba 30. A v rámci toho je zhruba 12 miliard nebo 13 přímá daňová podpora spotřeby paliv a energií, v podstatě ropy, kvůli který umírají miliony lidí v nejrůznějších nesmyslných válkách. Jo? To je jedna věc. Druhá věc. Pokud se tolerujou diskotéky, kde je 120 decibelů kolikrát, no tak to v podstatě tolerujeme masakrování zdraví lidí z naší omladiny. To je to naprosto špatně. A jako poslední věc, my máme nástroj, padlo to tady už, prodej obchod s emisí povolenka na emise CO2. Tento nástroj, dá, pokud chceme destabilizovat velkou energetiku na plný polivek, tak to funguje dobře. O čem mnohem účinnější bylo, kdyby byla přiměřená daň typu ekologické nebo spotřební na emise CO2 ekvivalent, a pak by to něco trochu stimulovalo. Když ten obchod s emisí povolenkami je tragický omyl, ovšem dá se to ekologické efektě nevadí, a taky je to jeden důvod, proč jako ta ekologická katastrofa klimatická hrozí. Takže to bylo spíš objasnění, ale prosím, jestli chcete k tomu reagovat někdo. Poslední modro, než vás opustím. Jenom jak jsem mluvila o tom, že v těch rozpočtech samospráv není ta kolonka nákup pozemků, tak mi tam chybí i kolonka osvěta. Když si vezmete, kolik samosprávy nebo i stát vydává peněz na nějakou rozumnou osvětu, no jako asi nejkrušnější zkušenost z toho roku na radnici, kde jsem měla starosti nebo ještě mám dopravu, tak je, že strašně moc lidí se na mě obrací s tím, nám se tady zvýšá doprava, tady se nedá bydlet, nám tu jezdí auta, ale ti sami lidé chtějí parkovací místo před svým domem a ti sami lidé tím autem jezdí. A každý z nás má tu zkušenost, že prostě to město vypadá úplně jinak, když jedete autem. Když jedete autem, tak je magistrála vlastně docela fajn komunikace. A když tam jdete jako chodec, tak se to rázem zmíní.
Takže já myslím, že vlastně lidem chybí osvěta. No, ta informace o tom, že prostě vlastně žijeme v prostředí, které si sami vytváříme. A těch aut to platí zvlášť. Děkuji. Já bych se zeptal ještě jedno, když tady máme takovéto silné obsazení, a to je Evropská úmluva o krajině. Jestli si myslíte, že je teda potřeba při té její implementaci u nás ještě nějaké ty právní nástroje tam použít, anebo je to jenom otázka prostě toho, že jako je ignorována dosti značná část státní správy. Já bych se k tomu nehrnul, když si před lety jsem nepsal takovou tu základní prostě implementační jako analýzu k té evropské úmluvě, a myslím si, že nejde o nedostatek jako těch nástrojů, ale to, co tady říkala třeba paní doktorka Jelínková, prostě o tu aplikaci těch nástrojů, jo? A ta nedávná konference o Evropské úmluvě ukázala tady v Lichtensteinu, že jo, před půl rokem, že toto téma docela žije i v osvětě, i v takových těch okrašovacích aktivitách, ale i v těch jaksi fatálnějších nebo zásadnějších věcech. Prostě to byla pestrá škála iniciativ, které byly často ze zdola. Jako, my máme tu tendenci říkat, špatně a tohle, ale jako ze zhora se to štěstí jako nebude samo sebou, jak si snášet, je to o té odpovědnosti těch dílčích míst, ale to není otázka na tvorbu legislativy, jo, je to spíš otázka na tu chuť a ochotu prostě se angažovat ve veřejných věcech. A to prostě jde celým spektrem společnosti, ale nemůžou si tady v tomhle případě stěžovat na jako nedostatek rámcové právní úpravy, že nemáme zákon o ochraně krajiny, no tak máme a nemáme, že ta 114 je o krajině hodně, jo, v územním plánu je na první místo stavěno prostě jako dosažení jakési harmonie mezi stavebním rozvojem a mezi ochranou životního a udržitelným rozvojem dokonce, že jo. Takže prostě východiska jsou, jo, a tam nevidím jako deficit legislativní, tam vidím deficit prostě ochoty, vůle a manipulaci s těmi nástroji, jako prostě agroenvironmentální nástroje se využívají do jisté míry prostě jako marně, zbytečně, a mohly by přinést větší efekty, jako než přinášejí, ale proč se tak neděje, to je zase na nějaký samostatný seminář, prostě proč jsou ty pravidla nastaveny, jak jsou. No. Já snad jenom kratinké doplnění, jinak to samozřejmě 100% podepisuju, všichni víme, že institutem použitelným k ochraně krajiny v řadě případů je souhlas orgánu ochrany přírody k zásahu do krajinného rázu, paragraf 12, odstavec 2, který dlouhá léta je ze strany nepřátel předmětem kritiky, jak je to nejasné, subjektivní, neaplikovatelné. Ale tak to přeci vůbec není, je to velmi, velmi užitečný nástroj, a pokud třeba a priori některé krajské úřady i naváděly obecní úřady obcí s rozšířenou působností, aby se maximálně vyhýbaly posuzování domů na krajinný ráz, že třeba má-li být káceno stromořadí, tak není potřeba nejprve posoudit vliv na krajinný ráz, protože je to přeci integrováno nějak v té úvaze o povolení kácení dřevin, tak jsme je třeba na Vysočině trochu ve spolupráci s kolegy z oblastního inspektorátu inspekce tohle vychovávali, když jsme pokutovali třeba zásahy nedovolené do krajinného rázu. Takže je to především o vůli využívat ty stávající nástroje a prošlapávat nové cesty. Až třeba k soudu. Tam vidím jeden problém, který té evropské mluvě o krajině, to je aplikace na vnitroměstskou krajinu. V hlavním městě Praze jako členité vlastně oblasti, kde je spousta zajímavých přírodní lokalit, tak ano, jsou tam nějaké přírodní rezervace a tak, ale krajinní ráz podle 114 je dost těžké přesvědčit teda úředníky, aspoň nevím, měl být nějak posuzován stejně do hloubky v tom intravilánu obcí jako v extravilánu. No,
Takže já myslím, že ta Evropská úmluva o Ukrajině byla myšlena i na tu městskou krajinu. Oni se tam často pohybovali starostové měst, jo, který teda zrovna Táborský, jak starosta pan Vaníček v tom výboru taky nějak byl. Tedy. A byla myšlena opravdu stejně vážně i pro ty intravilány. A tam teda jako problém vidím, protože města ani nemají často přehledy o pozemcích, kde je nějaké jejich veřejné užívání a podobně. Jo. Teď se začínají vznikat nějaké koncepce v Plzni a podobně. Využívání těch veřejných prostranství je to dost jako finančně náročné, někdo si musí pohrát s těmi GISy a podobně. Takže tam bych viděl, a co tady v té Evropské unii o krajině, ještě tam se mluví o těch krajinných plánech, jo, tak tady je prostě otázka, do jaký míry ty územní plány jsou to též, co ty krajinné plány, protože v jiných zemích ty krajinné plány nějak existují, třeba ještě i nějak paralelně, ale já zase neznám ty detaily, ale ty krajinné plány dneska fungují jako nějaký teoretický model, že třeba na České zemědělské univerzitě se tam tomu věnují, na katedře aplikované ekologie a podobně, ale nemá to vlastně pak žádný konkrétní vztah k rozhodování. Takže děkuji, to myslím, že bylo výborné, že jsme takto získali i objasnění další k tomu velkému problému, který kolem krajiny je. A teďko bych na závěr teda, protože myslím už, Honzo, je to skutečně vážný, nebo ještě tam kolega vzadu, teda i kolega vzadu a pak ty, jo? Tomu městskému krajinnímu rádu. Pokud stavební zákon nezná výškovou regulaci výstavby, pak se nevíte, že jsou ty města vyzděný s proměnutím a budou se třeba bouřet jak chtějí a je to tady houby platný. Takže to byl jako věcný dodatek, prosím. Já mám dvě dotazky. Musím se vrátit, když jste erozi a vlastně tomu zvolení publikací Jungova Zekhár, která je stará asi 40 let, tak tehdy prostě někdy v 70. letech odcházelo profilem Hřensko, řekou Labe, odcházelo ročně tehdy 4 miliony tun té nejjemnější, nejkvalitnější zeminy spáchlé z našich polí. Jestli náhodou nikdo neví, kolik to dělá dneska ta naše dodávka ruční do Severního moře. To asi, pokud tady není někdo badatel v této oblasti, nebo asi není, takže nemáme, kdo by vám toto řekl, vím jenom, že byly údaje jako dost šílené, násobné a podobně, ale takhle z hlavy nevím. Já spíš ještě, jestli můžu na Zemana, ta regulace té výstavby, to by spíš mělo být země plánovací dokumentace, jo, a tady trošku jako je problém, je pociťován jako problém režim stávající těch regulačních plánů, co jsou ty bývalé územní plány, zón, které obce se teda tváří, že jsou natolik složité, že vlastně jsou nedodělatelné. Bych říkal ty příklady praktických území z regulačních plánů, které se prostě nedodělaly, nebyly schopní třeba ti investoři a nebo i obce dodělat. A to proto, že vlastně oni dneska primárně mají nahrazovat samotný územní rozhodnutí, takže jdou do velkého detailu. Jo. Ale myslím si, že prostě konec konců ta zeleň, vnitrobloky a tyhle otázky by měly být řešitelné těmi regulačními plány. Jo. A ty jsou nějak prostě zapikaný, někde se na nich pracuje, v Budějovicích se nějaké části, no, ve Strakonicích se dělá, ale trvá to teda strašně dlouho a ty architekty už jako vlastně říkají, že to ani pořádně dokončit nejde, že je to jako neprojednatelné v takovém to detailu. Ale to je spíš na architekta, my si tam nemáme. Není žádná reakce na to, takže dovolte, abych zakončil naše sezení, ale předtím ještě, protože pan inženýr Stáhlík nám zemřel, náš dlouholetý člen plus vlastně statečný člověk, který právě hodně bojoval za ty limity těžby v severních Čechách a podobně. Takže dovolte, aby jsme ještě minutou ticha uctili jeho památku. Děkuji. A nyní mě zbývá milá povinnost poděkovat našim panelistům, že tady s náma vlastně takto vedli
velmi zajímavé diskuze, nebo jsme se dověděli spousta nového, ale zároveň i jsme mohli diskutovat. Věřím, že to nebude naposledy, že někdy v budoucnosti si zase zopakujeme podobné téma a podobně. Zrovna tak vám všem děkuji, že jste vydrželi až do konce. A příště za měsíc máme nízké dávky záření zase první úterý v měsíci od 16 hodin zde. Jo?